Tak dobrý večer. Budeme asi dneska řešit vzduch, nevím, uvidíme, no. Až uvidíme, že omdlí prvních 5 lidí, tak sem pustíme vzduch. Tak to dobře počítejme. Já teda vás obdivuju, že jste takový program zajímavý v televizi a vy prostě přijdete na nějaký bláboli o falešných prorokách. Já se musím přiznat, že mě tohle téma vlastně jako dost dlouho už zajímá, jo. A samozřejmě, že nejkomplikovanější, aspoň z mýho pohledu, je, jak to uchopit, jo, protože fakt těch způsobů je mnoho. Mně dokonce napadlo i jako vytvořit takový seznam Cibulkův. Jako podle abecedy. Seznam falešných proroků. Ale já jich zase osobně tolik neznám, protože já obvykle, když jako tuhle energii ucítím, tak asi po 5 minutách mě to jako přestane zajímat. Jo? Takže podle toho, ale pak mi vždycky všichni za mnou chodí a říkají, znáš tohohle, tady ten je skvělý, úžasný, to je fantastický. Já si samozřejmě, že mám takový rozpaky určitý, jo? Ale takže se zamýšlím nad tím, jako, proč ta doba těm prorokům falešným přeje, kdo to vlastně je falešný prorok, v čem může být velmi užitečný jako pro člověka, a jak to jako rozpoznat. A musím říct, že mě kdysi jako na vůbec jako zkoumání tyhle ty otázky přivedlo vyprávění jednoho mýho kamaráda, který ho znám dlouho. A když někoho znáte dlouho, tak to je otázka, že jo, jestli vlastně víte, kdo to je nebo ne. Ale přinejmenším se dá říct, že můžete vidět nějaký vývoj u toho člověka, jo. Můžete vidět, odkud jakoby spěje a zažijete s ním nějaký věci a z těch věcí můžete usoudit, kde ten člověk tak asi je. Jo? Samozřejmě stejně člověk posuzuje nebo hodnotí jako svoji situaci. Jo? Já si myslím, že nemůžete vůbec jako o druhým stejně vidět nic. Jo? S vypětím všech sil můžeme aspoň trochu usoudit, kde se nalezáme my snad. Jo? A to ještě jako s velkým... To je změny programu vyhrazeny. Ale já vám to jenom řeknu, jako tu příhodu, třeba v ní něco i poznáte a pak můžeme teda rozebírat jako ten fenomén. Takže tenhle ten známý, kterýho jsem znal fakt dlouho a jako neměl jsem úplný, nikdy jsem neměl úplný iluze o jeho jako, jak bych to řekl, jeden náš kamarád má skvělý výraz o zaparkování do reality. Vždycky jsem měl dojem, že když jako parkuje, že to není to úplně vždycky jako podle těch čar. No a on mi jednou vyprávěl, že se mu nějak změnil život výrazně k lepšímu. Na základě toho, že jel do Německa na nějaký, jako někdo mu to doporučil, k nějaký svatý ženě. Já jsem říkal, no hele, svatá žena je taky žena. Říkal, počkej, ty to vůbec nechápeš, jako, o co tady šlo. Tam šlo o to, že já jsem potřeboval od základu přestrukturovat prostě svoji osobnost. Vyčistit ty staré sračky, naladit se na novou vlnu, na úplně jinou trajektorii. A jsem říkal, jo, to hele, na tom něco je, to vlastně já taky dělám tu analýzu a jako někdy po 10 letech analýzy mám pocit, že už to třeba není tak blbý, jak to bylo na začátku. Jo. Takže vím, o tom jako mluvíš. A on říkal, no ne, to já vidím, to tolik času já nemám, abych 10 let tady se jako věnoval nějakému rozboru. Prostě odjel do toho Německa za tou svatou ženou a on mi to potom jako vyprávěl, no takhle. Jako zadarmo to nebylo. To je jasný, to je normální, že jo. Přijel tam, bydlela na nějakým takovým jako panským sídle. Musel tam nejdřív několik dní se připravovat na to setkání s tou svatou ženou. To není jen tak, jako potkat se se svatou ženou. Takže jako se několik dní postil, měl tam přesně jako danou jako stravu.
měl i nějaký režim, musel taky meditovat. Svatou ženu vůbec neviděl. Měl několik přípravných rozhovorů s asistenty té svaté ženy. Ty ho připravovali na to, co jako přijde, jak to bude, aby věděl, aby to nepropás, jako jo, tu změnu. Potom to spočívalo v tom, že když už byl připravený po těch několika dnech, samozřejmě platil tam to ubytování, to jídlo, to není, helejte se, když vám někdo udělá proso, to není jako jen tak. To je, tam se u toho modlí ta svatá žena možná, jo, takže to, no. A pak, a já jsem furt čekal na tu pointu, jako jak, čem, co mu zlepšilo ten život, co ho tak jako, co ho tak vyprostilo, jako z tý, ze spáru nevědomosti. A on říkal, no a potom, jako ten poslední den, jsem šel do takový, tam byla taková prostora, vlastně jako bylo tam šero, tam byla taková židle, to jsem věděl, že na tu židli si jako můžu sednout. Tam jsem seděl, potom přišla ta svatá žena a potom jsme se 5 minut dívali do očí. Já jsem nesměl nic na ní mluvit. Ani jako no, dotknout vůbec, jo, jako. Takhle jsme koukali do těch očí. A ona potom zase odešla. A od té doby můj život je úplně jiný. Mnohem lepší. Karmické vazby jsou zrušený. Jsem úplně osvobozený od nevědomosti. Ani to drahý zas tak nebylo, jak by si třeba někdo myslel. No a kdyby to nebylo třeba před 10 lety a kdybych toho člověka celou tu dobu neznal, protože já jsem si říkal, teďka já vlastně mám tu úžasnou příležitost vidět toho osvobozeného člověka a vidět ho, jak vypadá osvobozený člověk od karmy a od těch všech věcí. No, tak jsem si říkal, připomnělo mi to tu historku, co mi vyprávěla moje máma, když byla v Betlémě se svým židovským manželem. A byli v kostele, který byl mohamedánský. A tam prostě měli jesličky a v těch jesličkách říkali, že byl ten Ježíšek. Pak byli v křesťanském kostele, ten byl hned vedle. Tam měli taky jesličky a v těch byl taky Ježíšek. No. Pak naproti byl židovský, tam taky měli jesličky, tam taky byl Ježíšek. A ona celkem, moje máma, taky je schopná jako samostatného úsudku občas. A říká tomu manželovi, není možný, že by to byl nějaký jako podvod? A on jí řekl, že byl žid, zkušený člověk, řekl jí, tak ako tam u tamtých, to já nevím, ale tu 100%. A tak jsem si říkal, já nevím, jako, kde jsou jiný falešní proroci, jo? Ale skoro si troufnu říct, že tohle to jako 100%. Protože takhle jako bych já řekl, že ten falešný prorok by asi mohl vypadat a že takhle by mohl pracovat a že takhle by docela slušně to mohlo jako fungovat, jo? Poněvadž vlastně ten člověk si to všechno zaplatí, odpracuje, nakonec si to i představí, jo? Že teď určitě tam byly hluboký věmy, tam při tom pohledu do očí, tam byly karmický, tam šli podle mě až k prvotnímu třesku, jo? Tam se dá říct, že ještě ta karma mohla být čistá. A tak pojďme si teda definovat, jako kdo je, protože samozřejmě narážíme na tu otázku té relativity a relativita vždycky říká, že jako to, co se jednomu jeví, jako ten, kdo se někomu může jevit jako falešný prorok, někomu jinému přijde jako skvělej. Jo? A tahle relativita určitě funguje úplně stejně tak v přírodě, jako mezi lidma. Takže já jsem si pro sebe říkal, kdo je vlastně pro mě ten falešný prorok. Určitě ten, komu nevěřím, že jo. My tomu s kamarádem říkáme, že třeba u těch jogínů, že to je ten vývar z té Buddhovy ponožky. A tak nám to jako připadá, jo. Ale co když se my mýlíme? Že jo? Jak to člověk sakra pozná? A kdo je vlastně prorok? Kdo to jako je? A teď ještě vám musím říct, že opravdu, jak podle mě Pán Bůh musí mít neuvěřitelný smysl pro humor, protože když to takhle promeditovávám, tak mi do toho přijde nějaký mail, píše mi nějaká paní, kterou jsem v životě neviděl a říká, no, jenom abyste to věděl, tak podle mě vy jste prorok. Já jsem ani neměl sílu na to odpovídat, jo. Ale jasně, tak člověk se nad tím jako musí zamýšlet, že jo. Řekněme, že jako psychiatrické ústavy jsou plný.
proroků, jo. A teď jako, kdybych si to řekl jako svým selským rozumem, tak bych si prostě asi řekl, a to je to, co člověk může pozorovat, že prorok by mohl být ten, a protože to je, řekněme, je to instituce, jo, to je historicky jako doložená instituce, tak jako třeba u těch přírodních národů jsou to ty šamani, tak prostě v té naší kultuře jsou to ty prorokové, že jo. Mám dojem, že i Jiří Suchý o nich hezky mluvil, říkal, nekamenujte proroky, kamenujte pro něco jiného. Ale řekněme, že v té podstatné jaksi funkci, kterou ten prorok v té společnosti má, by to mohl být ten, nebo takhle to asi předpokládáme, že to je někdo, skrze koho ten Bůh teda mluví. Bereme to tak, vnímáme to tak, prostě zdá se nám, že normálně tady se baví jako u piva, najednou je ta změna, začne přes něj mluvit Bůh. A teď jak to je, jako, že ten člověk si myslí, že přes něj mluví Bůh, a nebo že tomu druhému to připadá, člověče, jako tohle to teda, to žasnu. Já musím říct ještě jedno, já jsem o tom totiž začal přemýšlet už kdysi, když jsem chodil na tu vysokou školu. Protože já jsem vlastně tam začal chodit někdy v 87. Dostal jsem se tam vůbec, sám nevím, jak se to stalo, jo, protože tam já jsem šel na dálkový studium v roce 87, psychologie. A oni mi samozřejmě, protože to nebylo poprvé, co jsem se hlásil na vysokou školu, tak jsem očekával, co mi napíšou. Napsali mi, že jako mě nemůžou přijmout. A měli skvělou takovou formuli. Dali jsme přednost uchazečům s lepšími studijními předpoklady. A já už jsem tuhle větu znal, tak jsem se teda sednul, napsal jsem takový dopis s odvoláním, že vlastně jako nevím, kdo by mohl mít lepší studijní předpoklady než já. Protože pracuji jako topič, mám dvě směny denní, dvě noční. Dobrý den. Dobrý. Ještě někoho vedete? Ne? Jdete sama? Dvě denní směny, dvě noční směny a čtyři dny volno. Takže já v podstatě můžu jako z 8 dnů 6 plně věnovat studiu. To jsem řádně rozpracoval a tohle jsem jim napsal a potom mi napsal ministr školství, že ruší rozhodnutí volební komise, teda týhletý zkušební, a že jako mě přijímá k tomu studiu. Nevím, jestli to tak bylo nebo ne, ale v každém případě dostat se v roce 87 na dálkový studium psychologie byl zážitek sám o sobě. Zpětně si myslím, že tam minimálně půlka těch spolužáků byly nějaký jako kádry připravovaný na tu práci jako s těma lidma. Zpětně to tak člověku dochází, jo. A tam poprvé mě napadla taková myšlenka, kterou jsem se později zabýval daleko víc. Když jsem viděl ty případy, jo, třeba řeknu jeden, nebudu vůbec jmenovat. To byl chlapík, který on třeba, když vyslovil slovo Maheshwarananda už tehdy, tak bylo vidět, že má takový jako orgazmus vlastně, jo, určitý. Nosil sklenici, v tý měl právě to proso, to si dělal sám, tomu nedělala ta svatá paní. Dřevěnou lžíci, z té sklenice je to proso. Maheshwarananda byl jeho bůh. Jednou mi vykládal, že vlastně jako vůbec nechápe, proč se nenarodil v Indii. Já jsem mu říkal, no, protože zrovna v tom případě prozřetelnost se spletla. Nejhorší bylo, že to vzal vážně. Jako, já jsem to myslel fakt jako vtip. Jo. A bylo vidět, že se velice vážně nad tím zamyslel, jestli ta prozřetelnost skutečně zrovna v jeho případě jako neudělala chybu. Jo. A teď já jsem si potom po nějaké době, co jsme tak probírali i různé věci, tak jsem si pak říkal, a teď si představme, že tenhle ten člověk nabyde přesvědčení, že vyřešil své problémy. Kvůli tomu totiž většina lidí tu psychologii studuje. Tam málo lidí přichází jako studovat psychologii. Já bych řekl, že, a potvrdil mi to i potom ten vedoucí té katedry, říkal, já tady učím 25 let, 98% je odpad. Jako psychologický, ne lidský, jo, psychologický. Pro terapii absolutně nevhodný. A
teď si to vemte, 98% těchto lidí přijde tam studovat teda psychologii, respektive řešit si svůj problém. Což je dobrý. Teda když jsem pak třeba zrovna tomuhle říkal, hele, nemáš dojem, že to studuješ, aby si si vyřešil nějaký svůj problém. Jediný problém on měl s tou prozřetelností, jo. Tam vůbec o nic jiného nešlo. A teď jsem si říkal, dobře, tak tenhle ten člověk bude studovat tu psychologii, dostane potom vlastně na to určitý druh patentů, nabíde přesvědčení, že vyřešil svůj problém, což si myslím, že je první, co může z někoho udělat falešného proroka. To je první krok, že máte pocit, že jste vyřešili své problémy. Protože pak už můžete řešit problémy těch druhých totiž. Ty vaše už jsou vyřešený. A to je vlastně ten druhý krok. To znamená, a myslím si, že v tomhle smyslu je to ještě to horší, že já totiž vím, jak jsem vyřešil svoje problémy. A proto vy je můžete řešit taky tak. A já teď udělám takovou školu, řeknu vám, jak se ty problémy řešejí. Bych aspoň, jo, kdyby nebyl tak falešný ten prorok, tak by mohl říct, takhle, já jsem ty svoje problémy, ty já řeším takhle, jo, ale nevím, jestli vám to bude fungovat. Jo. Můžete to zkusit, je to bez záruky, nechoďte si stěžovat. Ale mám dojem, že už tehdy jsem si říkal, že skutečně drtivá většina těch lidí, a můžu říct, že některý z nich byli tak poctiví, že mi to aspoň později potvrdili. Jo, že řekli, hele, já. Tak nějaká ta poradna, to je tak maximum, jo, já můžu tak někomu dát dotazník, ať ho vyplní, jo. Jako, já se navíc fakt necítím. Ale to není člověk, se kterýho bude falešný prorok. To je poctivý člověk, který ví o svých hranicích, jo. Myslím si, že u falešného proroka je to trochu něco jiného, že jo. A splést si svoje ego s božstvím, myslím, zase není až tak těžký, když se na to člověk podívá z tohohle úhlu pohledu. A nejhorší na tom je, to si myslím, že v tom jakoby je ten důvod, proč o tom mluvíme, že ona ta autosugestce může do značné míry fungovat. Protože je přesvědčivá, protože vyzařuje do toho prostoru určitý druh, jako přece jen určitýho světla, i když je to světlo umělý, i když není skutečný, ale nějaký jako iluzi světelnosti toho vyvolat může. A potom mluvíme o situaci, která panuje dnes, řekněme ty poslední roky, a zdá se, že se to zlepšovat nebude. A podle mě nejlepší, jak si tuto situaci pojmenovat, je prostě chaos. Prostě my žijeme uprostřed chaosu. Žijeme uprostřed katastrofy a uprostřed chaosu. A to je doba, která vlastně vyvolává falešní proroky, protože vyvolává přesvědčení, že bychom měli hledat řešení a že to řešení, teda já neznám tu adresu v tom Německu. Ale díval jsem se na pár stránek, pár lidí a byl jsem skutečně jako ohromený, co všechno může terapeuticky fungovat. Můžete s někým třeba posedět čtvrt hodiny v tichu. Hluboký transformační zážitek. To já mám ve vlaku třeba, když s někým jedu. On ani neví, jak je transformovaný ten člověk. Než dojedeme z Hlaváku do Černošic, tak má život úplně obrácený na ruby. Ani o tom neví. Akorát ho budu se vyinkasovat, jako to je jediné, na co jsem ještě zapomněl. A pojďme teda se dostat jakoby trochu hlouběji. Jo? Myslím si, že na tom se snad shodneme, že situace je chaotická, člověk opravdu hledá nějaký orientační bod. Pochopitelně, že ne každý je schopný hned ho hledat opravdu u sebe. Opravdu ho objevovat u sebe a najít jako v sobě nějaký těžiště a nějaký zdroj, jakoby konzultovat věci se svým srdcem. A možná, že se může stát, že když bude ty věci se svým srdcem konzultovat, že bude možná zpočátku i zděšený. Protože zjistí, že podobný zmatek, který prožívá on, prožívá mnoho jiných lidí, akorát ty falešní proroci se naučili tvářit, jakože oni jsou v pohodě. Jo, já jsem vám vlastně zapomněl říct, že bych vám doporučil zrovna dneska. Vnímejte mě jako falešného proroka. Nevěřte mi jediný slovo. Jo, já vám tady v podstatě jako, jak se to říká, já tady momentálně plivu do vody, kterou piju. Jo. Indiáni to prý nedělají. To znamená, že vlastně asi bych řekl, že pod dešku já nebudu mít ani žádný kamarády. Jo. Až za nima přijdu se svýma kámošema falešnýma prorokama, tak oni budou strašně rozčílení. A budou říkat, jak tohle to jim nemůžeš říkat.
takhle, aby jsme si našli jinou práci nějakou třeba. Možná si pamatujete, já si pamatuju, jeden byl úžasný, ten léčil ty lidi, nějak odblokovával nějakou tenisovou raketou, neviděli jste to? To bylo fantastický. Dělal to nějakým parkovišti. Měl tři stupně. Tady to bylo, myslím, první to bylo za 5 kilo. Seděli s nějakou paní v tom autě a on nějak takhle kolem ní mával tou tenisovou raketou, že jí to právě čistí tu karmu. A pak jí říkal teda za 15. Jo, a myslím, ono bylo, když bylo výborný, tam byly skryté kamery, tohle už byla volavka, jo, jakože na něj jako. Potom ho, myslím, nějak soudili. A ono bylo úžasné, když on pak tou raketou jí takhle přijížděl přes ty prsa a říkal, to je furt začátek, jako. Druhý stupeň to je u mě doma, to už je za 15. No jo, jenže víte, ono je to vlastně, je to, člověk se tomu usmívá a na druhou stranu, když sám je vlastně zoufalej, tak docela vezme i zavděk, jakoby věcma, na kterýma, kdyby se trochu zamyslel, trošku je kriticky posuzoval, tak by přece jasně musel vidět, že to je blbost. Jenže když tady máte prostě církev, která 2000 let prodává něco, co si nemůžete ani reklamovat. My jsme na to vlastně zvyklí, jo. To je další věc, kterou bych chtěl zdůraznit. Vlastně v tom duševním a v tom duchovním poli pracujeme s neviditelným faktorem. Ten faktor je neviditelný, jo. Když vám někdo postaví barák, tak můžete říct, hele, ty dveře jako retěsněj, jo. Tajíc teče voda, tady praskla tady ta trubka. Ale jak chcete prostě reklamovat posmrtný život? Ještě ke všemu spásu. No, já se tě nedivím, jako. To vidím dost podobně. Mám na to hodně podobný názor. Má to potřeba víc toho ještě říct. Já tady vždycky říkám, že o ten příklad a možná, že by stálo za to o něm mluvit, abychom si líp dovedli představit ten proces, jo, který vlastně vede k tomu, že člověk svým způsobem může jako. Oni to říkají indiáni, že jo? Ty to mají jako nejjednodušší. Oni říkají, když ten bojovník je schopen opravdu dlouhou dobu zůstat v sobě, nesnažit se zbytečně vlastně jako jít ven s věcma, které ještě nejsou zralý, tak potom tomu kmeni může přinést něco, co pro ten kmen bude užitečný. Vždycky říkám ten příklad, já ho mám rád, že když Bůh přišel za Mojžíšem a řekl mu, ty budeš mými ústy, skrze tebe já budu mluvit, tak Mojžíš právě, protože to zřejmě, to je ten rozdíl. Myslím si, že člověk, který nemá tendenci stát se falešným prorokem, tak první, co zažije, je zděšení a pocit vlastní nekompetentnosti. A proto se říká, že ten Mojžíš zalez do té jeskyně a tam zpytoval sebe. Uvádí se doba 10 let, což je mytický, jo, to je jako mytologický čas. Jinými slovy, vlastně šel hluboko do svého nitra. Prověřoval sebe sama, jestli on může být tím nástrojem, skrze který opravdu může něco mluvit. A může to člověk zjistit teprve ve chvíli, kdy jaksi v tomto smyslu někam dospěl. A ono ho to z té židle zvedne samo. Pak bych řekl, že jako můžeme se bavit o tom. Já jsem zažil v životě 2 proroky, o kterých bych si řekl, že nejsou falešný. A jeden byl, to bylo na nástupišti v metru Davidská. Tam takhle stáli lidi a čekali, až přijede to metro. A za nima stál takový pán v takovým balňáčku. A říkal jim, bratři a sestry, soudný den už je tady. 4 boží jezdci z Apokalypsy už opustili své pozice, jmenují se technologie. To vyjmenoval, já nevím, co ještě. Bratři a sestry, modlete se. Čistěte svá srdce. Buďte připraveni. Neslyšel ho nikdo. Nevnímal ho nikdo. Já jsem měl to štěstí, že zrovna jsem byl v té pozici, že jsem to zachytil. To bylo nádherný. To byl prorok. Čistý prorok. Samozřejmě v tomto smyslu dost nepovšimnutý, jo? Možná, když to pak začal řešit se svým psychologem, tak pak možná se taky dostal do toho blázince. A pak jsem zažil ještě jednoho, to bylo snad ještě lepší. To jsme seděli někde v hospodě
A mám kamaráda, který je takovej, abych řekl, hodně soucitný. A on, některý lidi to poznají hned, jo. Jsou profesionálové. On to pozná, on se koukne a ví. Jo. Já to nepoznám, jo. Já potřebuji, aby se ten člověk projevil. Ale někdo to vidí, hrou se jenom kouk. A tenhle ten k němu hned přišel, ten tam stál předtím na baru. My jsme si tam sedli, on se zved a šel k němu. Takový velký chlap to byl a říkal, příteli, můj důchod, 35 tisíc korun. Opozdili se s dodávkou důchodu. Potřeboval bych jen 40 korun na jedno pivo. Ten kamarád jako vzal těch 40 korun, teda on mu dával stovku, jo. Kupte si ty piva dvě a vidím, že máte takové pěkné cigarety. Můj důchod 35 tisíc korun. Příští týden ho dostanu. Sejdeme se zde. Vše vám splatím. I s úrokem. Vemte si ty cigarety čtyři, říká ten kamarád. On si jich vzal teda šest. Takhle odchází a mě to nedalo. Mě to prostě nedalo. A říkám tomu chlapovi, mír s tebou, bratře. On už byl na odchodu. On se najednou otočil. Narost o 2 metry. Najednou zaplňoval prostě skutečně 2/3 té místnosti. A začal burácet prostě. Bratři, sestry, tento svět, samá zkáza, srdce zkažené, všichni kradou. Nikdo nemá nikoho rád. O děti se nikdo nestará. Podívejte se na to. Konec světa. Konec světa už je tady. Pak se zase jako, teď my jsme na něj koukali, že jo. On se zase vrátil do té původní velikosti. A řekl, příští týden, 35 tisíc. A já myslím, že to byl prorok. Já jsem ho vnímal, to byl prorok. Jako jo, prostě to byla ryzí energie. Samozřejmě někdo by to označil jako schizofrenii. Ale jako jak, kde je ta hranice? Jo, kde je vlastně ta hranice? Proto říkám, ty psychiatrické ústavy jsou plní jako těch lidí, kteří v tomto smyslu jaksi jsou prorokové, kteří to nezvládli. A přiznám se, že mě jsou vnitřně jako mnohem bližší než ty, který vlastně nakonec našli docela dobrou obživu. Jak bych to řekl, jako když bych to řekl psychologicky, tak pro mě ten falešný prorok je člověk, který nějakým bypassem vytvořil autosugestivní představu, že vyřešil svůj problém a proto vlastně toto jak si radiuje do toho prostoru a nabízí. A pak ještě zjistí, že ty lidi jsou tak zoufalí, že prostě mu za to opravdu zaplatí. Teď se podíváme na to z lepšího úhlu pohledu. Proč je to dobrý? Proč je dobrý nechat se napálit? Proč je dobrý uvěřit třeba na půl roku tomu, že vaše karma je úplně vyčištěná? K čemu je to vlastně užitečný? Těch případů je mnoho. Já jsem přesvědčený o tom, že jako manipulant by nemohl existovat bez toho, kdo potřebuje být manipulovaný. Hypnotizér, který nenajde tu druhou stranu, která je odevzdá část té svý jaksi energie, by nemohl fungovat. Jo? Hypnotizér prostě je někdo, kdo jako vám dá tu sugestci a když jako se setká, nesetká s odezvou, tak žádná hypnoza neexistuje. Jo? On nedostane to, o co si jako říká. To znamená, že vlastně v tomto smyslu bych řekl, že teda pokud to přežijete, taky není tak jednoduchý. Jo? Tam ten Jára jak odháčkovával, že jo? To taky nebylo tak úplně snadný. Jo? Když váš teda... Možná, že je dobrý rovnou si říct, jako, jak mě asi zaháčkuje, když jako mě říká, že mě odháčkuje. No, takže první předpoklad je to přežít. Jo? To je fakt jako důležitý, je to určitě dobrý. Ale mám dojem, že tím může vzniknout, je to, jako se říká při tom setkání s tím virem, že to tělo je pak odolnější. Tak možná, že i člověk, který se takovým způsobem nechal napálit, takhle má taky možnost jako uvěřit tomu, že to tak je. Tomu někde říkal ten Jung, že pak všichni opakují dohromady tu společně tu jednu pravdu, tím pak vznikne ta sekta, že jo? A je to vlastně vyřešený. Ale mám dojem, že pokud člověk to znamená, já bych to řekl takhle, manipulovat se nechá ten a bude manipulovaný, kdo to vlastně potřebuje. Já jsem dokonce jednou, a vždycky jsem si říkal, jestli oni vědí, že to dělají,
Nebo jestli jsou jako sami oběti té své autosugestce. Jo. Samozřejmě ty případy budou asi různý, budou to zřejmě obojí tyto případy. Jo. A já jsem pak jednou ještě zažil, to bylo neuvěřitelně pro mě zajímavý. Když jsem učil ve škole, tak tam prostě ty studenti mě přišli, no, co to bylo, no tak kolem toho roku 2000, ještě dřív trochu, jako kdyby jako, bych to řekl, já to řeknu jednoduše, projevit se, velký problém. Tak jsem si říkal, no tak začneme tím, že se budeme projevovat, že jo. Nevěděl jsem, jak to jako udělat, pak jsem navrhnul takovej, říkali jsme tomu diskuzní příspěvek a říkal jsem jim, aspoň jednou za ten semestr se projevíte. To znamená, sem půjdete, něco si připravíte a tam a nám to řeknete. Pak byl půl roku boj, že jo, že nikdo nevěděl, co to je jako. A co to jako je? A jak to jako je? A proč to jako je? No jenže zase já jsem měl tu výhodu, že jsem rozdával ty zápočty, že jo, takže nakonec ta páka tam byla, takže začali dělat ty diskuzní příspěvky. Jeden byl skvělý, to si připravili dvě holky. Oni zřejmě, když si to doma připravovali, tak jim úplně nedošlo, že až potom budou říkat těm lidem, že ty lidi si to začnou představovat. Že jo? Takže to byla nějaký japonský mýtus o tom, že původně ten člověk byl jeden, pak se rozdělil na dva, ale rozdělil se tak nešťastně, že tomu jednomu tam něco přebejvalo, zatímco tomu druhému tam něco chybělo. Ale ukázalo se, že to do sebe pasuje. Jo? To byl nějaký jako japonský mýtus o stvoření člověka, který byl vážný. To oni nevěděli, ty holky, jako byli zaskočený tím, že my se tomu smějeme, že jo, páč, jako vám to taky přišlo legrační, že jo. Takže byly tam spoustu různých zážitků skvělých. A jeden byl z těch příspěvků, byl pro mě hodně užitečný, protože dopodrobna analyzoval scientistickou církev, jo. Dneska už je to známější, že jo, celkem není potřeba o tom víc mluvit. A říká se, že oni ty lidi chytají na té ulici, naučí se tak, jako se tady ten naučil, věděl, kdo bude soucitnej, tak tyhle se naučí, kdo je nejistý. Zatím hnedka jdou a nabídnou mu oxfordský test inteligence. Dotazník osobnosti. Oxfordský dotazník osobnosti. Na základě toho si vás tam pozvou, oni vám rozeberou tu osobnost, použijou ten detektor lži. Mezitím vás jako oddělej, protože samozřejmě oni zjistí, že nejhorší nepřátelé máte, to máte doma. To je manžel, manželka, táta, máma, bratr, sestra, babička, dědeček, tak to jako rozvrátí rodinu, že jo, teď poměrně jsou drahý ty konzultace, to ale nevadí, to potom si odpracujete. A když už jste dobře zaháčkovaný, tak pak jste členové té církve, to je tak jediný asi, co je, čím jako můžete disponovat a zbytek už jsou jenom prachy, který z vás tahají. A to jsou ty, kteří chtějí vykoupit svět a dělají to dobře, už ho mají koupenýho hodně. To bude vykoupení opravdu fantastický. A teď oni, ta holka to je celý jako krásně jako načrtla. A představte si, já jsem potom šel do metra a tam stáli dva s tím dotazníkem. Jak na zavolanou. Já jsem si řekl, tak já to sválně zkusím. A do toho vyslal jsem takovej jako trošku nejistotu. Okamžitě byli u mě. Máme pro vás oxfordský dotazník osobnosti. A já jsem říkal, nejste vy ty scientisti? A ten jeden se otočil na toho druhého a řekl mu, ono ho to nezajímá. Takhle jako, to mě přišlo neuvěřitelně zajímavý. Jo. A pak jsou samozřejmě úžasný, jsou taky ještě ty, když už mluvíme teda o těch sektách, ty jeho věci jsou možná jedny úplně z nejlepších. A já mám kamaráda, ten to s nima vyřešil rychle, jo. Oni nějak se optali, nevíte, kde jsou někde na Andělu, nevíte, kde jsou tady synagogy, on, jo, tamhle jedna a hnedka za ní ještě jedna. Vy se nějak zabýváte duchovními otázkami, že? A on jim řekl, je, vy jste jeho vysticou. A oni říkali, když už tak svědci Jehovovi. A on jako muzikant, že jo, říká jim, já uznávám jedinýho proroka. A oni, jo, a kterýho? Milese Davise. A oni, kdo to je? A on jim řekl, běž. Naslouchej, najdeš ho v sobě. A oni odešli takhle jako prostě. A já jsem měl právě nádherný zážitek. Možná, že na tom si to můžeme ještě líp jako ozřejmit. Jo. Já jsem kdysi bydlel v Praze ve Vinohradské vodárně. Taková poměrně jako vysoká věž. A jednou se tam rozbil ten domovní telefon. Takže já jsem věděl, že někdo zvoní, ale nevěděl jsem kdo. A kvůli každému bych musel běhat, že jo, to bylo v podstatě asi tak jako desetipatrový dům.
teď někdo zvoní, tak já jsem každýho pouštěl dovnitř, protože to přišlo jako šikovnější, než to dělat v obráceně. Co kdyby někdo mi třeba přinesl peníze nebo něco takového. Tak jsem prostě každýho pustil dovnitř a najednou u těch dveří stály takový dva. Jeden byl takový vyšší pán. Já nevím, jestli to jméno můžu říct, on nějaký zajímavý jméno, já to radši nebudu říkat, ono se to možná bude vysílat někde. Takovej pán, vyšší, milej, sympatický a vedle něj stál, ten mě zaujal, ten mu byl tak po ramena a ten jenom koukal do země, takhle. A tenhle ten, to byl šéf, říkal, čtete Bibli? Já jsem říkal, každý den. A on říkal, jaký čtete? A my jsme stáli u okna, já jsem mu říkal, takhle, koukám jako, každý den si v tom čtu. No, já jsem myslel jako Písmo svaté. Já jsem říkal, já taky. Pro mě to je Písmo svaté. No, on ďábel, začal něco s ďáblem, jo. A teď bylo strašně zajímavé, že v tu chvíli, já nevím, jestli znáte ten fenomén těch duchovních zvuků, jo. Někdy se to lidi, některý to už jako sledují, když to jde zleva, zprava, takhle uchem vám projde. V tu chvíli, jak řekl to slovo ďábel, tam ten zvednul oči a vzum, něco tam prolítlo, jo. Já jsem si říkal, ty je to docela zajímavý, jako jo, ty chlapíci něco v sobě nesou. Jo, a on mi ještě říkal, já jsem jeřábník, víte, já mám taky rád vejšky, protože my jsme byli, ta vejš byla vysoká. Nadhled mám taky rád. My si budeme rozumět, povídal. Já jsem říkal, hejte si, ty otázky jsou poměrně komplikované. Já zase nemám tolik času, aby jsme tady mezi dveřma jako řešili jako tenhle ten starý nový zákon. A on říkal, já bych možná, že bychom vás večer navštívili s manželkou. Já jsem říkal, to je skvělý nápad, jako, přijďte. Tak přišli, já jsem jim udělal čaj, sedli jsme si ke krbu. 4 hodiny jsme mluvili o duchovních otázkách. Naprosto jsme, teda já z mýho pohledu jsme si skvěle rozuměli. Jo. Já jsem tam vůbec neviděl nikde, jako, že by tam byla jako disharmonie. Jenom jeden detail, tam jsme se úplně neshodli. Dokonce bych řekl, že jsme na to měli každý úplně jiný názor. Týkalo se to toho prvotního hříchu. On byl přesvědčený, že se to nemělo stát. A já jsem říkal, že jsem moc rád, že se to stalo. Tam, ale to byl detail, to jsme přešli. Jo? Nám nešlo o to se nějak hádat. Teda aspoň mě ne. A teď si představte, druhý den ráno, já jedu prostě někam do města, před barákem byla stanice tramvaje, stojím, čekám na tu tramvaj, tam je asi 8 lidí a mezi nimi tenhle ten pán, se kterým jsme večer předtím probírali Boha. Já mu chci říct dobrý den a on kouká skrz mě a nevidí mě. A já si říkám, chlapče, kde ty se pohybuješ? Kde je tvůj svět? Co je, kde máš pozornost? Co ty jako vnímáš vlastně z té reality? Jo? Pak nám spravili ten zvonek a on zhruba během 14 dnů znovu zazvonil. To už jsem věděl, kdo to je. Tak jsem s ním mluvil jenom přes ten telefon. Dobrý den, nemáte trochu času? Stalo se třeba, že jsem neměl, tak jsem mu řekl, ne, nerozumíte se, já nemám. Tak já bych přišel za 14 dní. Určitě přijďte, přijďte. Tak zase zazvonil, nemáte trochu času? Říkám, no teď zrovna mám. Bylo kolem Vánoc. Myslíte, co tak může člověk druhému člověku dát nejlepšího? Já jsem říkal, tak lásku. Přečtu vám, jak to říká náš pán. A on jenom má do toho telefonu čet z Bible, jo. Mně to přišlo úžasný, jo. Využíval jsem to občas na malý vizitě, protože se mi to zdálo prostě jako fakt jako absurdita už jako začala dosahovat dobrýho stupně, jo. Ale já jsem si říkal, zřejmě to ještě nekončí, jo. To půjde dál. Potom zazvonila jeho manželka. Dobrý den, tady můj manžel nemohl, posílá mě. Zveme vás, máme na Strahově veliký setkání pod názvem Dobrá zvěst. Toho a toho dne. Já jsem říkal, já jsem vám tak vděčný za to pozvání, ale já prostě mám jiný jako aktivity ten den a rušit je nebudu. Ale prosím vás, setkejte se. Laďte to prostě. Do lásky, do pohody, do té doby nový zvěsti. Ano, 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 děkujeme. Za 14 dní zvolá on a on mi říká,
musím vám říct, měli jsme setkání na Strahově a už jsem věděl, že on je mimo, že jo? Tak jsem mu říkal, já vím, když jste poslal manželku před 14 dní a ona mi to říkala. Dobrá zvěst na Strahově. No a mám pro vás tu dobrou zvěst. Tak jsem s ní, jsem s tou dobrou zvěstí a on říká, špatní lidi už tady nejsou. Já jsem říkal, mně se tak ulevilo. To si vůbec nedovedete představit, jo. A najednou slyším přes ten domovní zvonek, jo, že okolo jde ožralej chlap. A tak jako hučel, tak jako neartikulovaně. A najednou se narval k tomu mluvítku a říká, jo, a tenhle říká, nechte mě, já tady mluvím s pánem. A on, hodně, vole, proč se s ním bavíš, jako, to je jeho vysta, vole. A on říká, to jsou teda lidi? A slyším, jak odchází ten opilec. A říkám tomuhle chlapíkovi, že by tu ještě nějaký byli. A v tom slyším, jak se ten vožralej otočil a znovu se blížil a říkal, co jsi říkal? A jdeš do prle, ne? Vypadni. A musím teda říct, že od té doby už nikdy nezvonil. Jo. A já jsem zase si říkal, že možná, já vám to nemůžu navrhovat jako řešení, ale možná, ať už je ten prorok jako opravdický, anebo falešnej, jestli fakt není nejlepší nechat to na tom Pánu Bohu. V tomto smyslu, jo, že když tomu člověk jako neklade ten odpor, tak šikovnější podle mě je setkat se s tím, že ten člověk je sice zmatený, ale vlastně tak nějak hezky. Jo, nemusíte kvůli tomu prodávat dům. No, ani jako hypotéku si brát. No má je prostě takový, jak to říkal tenkrát vyskočil, že jo, říkal, a víte, kdo vás nejvíc zmate? Já jsem říkal, no asi nějaký manipulanti. Zmatený člověk. Takže dobře, je to zmatený člověk v podstatě, ale myslí to celkem dobře, nechce po mně žádný finanční závazky, ale možná, jestli by fakt nestálo za to zamyslet se nad tím, já neříkám, že to je jediný, podle čeho to poznáte, ale že když už jako do něčeho investujete a vy neinvestujete jenom ty peníze, vlastně investujete něco mnohem cennějšího, že investujete pozornost, investujete vlastně jako vnitřní energii. Někdy investujete i to, že něčemu jako věříte. Jo. Teď samozřejmě pak jsou ty, co mají ty kamarádi v těch kosmických korábech. Jo. Tady jsou ty hlídky, ty to hlídají. No. Já nevím, jak se jmenují všichni, ale mají dobrý analýzy. Přesně vědí, jako co na té zemi se děje. A to je ten velitel, tenhle ten, že jo, Ashtar 1, Ashtar 2. Taky celkem fungují dobře. Jo. Pak jsou ty, co to stahují z těch plejád. A zase znovu jsme u toho, jo, kde člověk najde vlastně to, tu ryzost. Jak to poznáte, jo, to ryzí od toho falešného? Já třeba, pokud můžu doporučit, tak nevím, jestli to byl nebo nebyl falešný prorok, ale mám ho hodně rád, jmenuje se Chico Xavier, jestli někdo ho neznáte. Ono v té Brazílii, tam je právě rozvinutý to, co tady úplně není, nebo takhle, ono je to rozvinutý všude stejně, ale tam je to oficiálně a hodně se to, jako, jak bych to řekl, jak to pečlivě se to opracovává, že jo? To, že někdo je jako médium a skrz něj skutečně jako, je to podobný, že jo? Přesto médium by měl mluvit vlastně ta vyšší síla. A u toho Chico Xaviera jsem přestal pochybovat ve chvíli, já jsem měl jednu dost podstatnou pochybnost, oni mu prý říkali ty jeho, co na něj mluvili, že on umře, až všichni Brazilci budou šťastní. Jo. Jsem si říkal, tě, a tohle je kravina prostě. Jo. Tam se vzepřel můj selský rozum. A představte si, že Chico Xavier umřel 10 minut poté, co Brazílie vyhrála mistrovství světa ve fotbale. Tam bych řekl, že bylo to razítko. A právě je tam nádherná jedna věc. A myslím si, že to je jedna z věcí, která je u falešných proroků dobrá. Oni fakt jakoby můžou vás inspirovat k tomu, abyste použili zdravý selský rozum. Někdy způsobem, který je překvapivý. Jo. Tady v tom filmu zrovna o něm byl takový moment, kdy on mluví, už byl, že ho milovali ho všichni ty Brazilci, prostě on tam ukazují tam jenom, že si na něj šahli, jo. Prostě to pro ně už to bylo. Měli karmu vyčištěnou, jo, prostě. No a on šel do té televize, tam seděli ty racionální, takový ty chytrý, racionální s těma razítkama. A hnedka první otázka byla skvělá. Oni mu říkali, jo, on totiž byl známý tím,
že v tranzu do něj vstupovali bytosti, třeba lidi, kteří už umřeli. A skrze něj napsali třeba knihu. Jo? On vyprávěl svůj příběh a zajímavý na tom bylo, to třeba mně se ještě nikdy nepovedlo, on tu knihu napsal třeba přes dvě noci. On jakoby nespal, skrze něj se to jakoby psalo a pak najednou vidíte příběh, jo? Opravdu jako ucelený, zajímavý, skutečně působící tím dojmem, že opravdu někdo vypráví svůj životní příběh, jo? Včetně toho, co bylo po jeho smrti. Pak je tam úžasný, to myslím, že jsme tady minule zmiňovali, že on tomu dal fakt jako všechno a v jednu chvíli už mu nějak se, byl tak vyčerpaný, že z jednoho voka mu zašla týc krev, jo? A on ty, jak mu pomáhali, tak on se na ně obrátil a říkal, hejte se, vy celou dobu, já vám tady jako sloužím, že jo, jako to médium, tak teď bych potřeboval, abyste pomohli vy mně, jo. S tím okem nějak mi něco udělejte. A oni nějak prý řekli, a máš ještě jedno oko. To druhý, jo. A hezký byl ten rozhovor s těmihle racionálama, kdy právě oni mu řekli, no ale ty nejsi žádný autor, on taky nikdy neříkal, že ty knihy píše on. A oni mu to samozřejmě okamžili, a ty nejsi žádný autor těch knih, to je jenom ty jsi to médium, přes který to jde. To je jako takový Platón, to je pane filozof. Jo. A on se nad tím zamyslel a řekl, a není možný, že Platón je jedno z prvních opravdu čistých médií? A víte, co bylo nejzajímavější? I ten chlap poznal, že ta odpověď je přesná, protože mu řekl, na otázky jsme tady my. Tam to bylo, a proto říkám, podle mě jako dobrý a šikovný u falešných proroků je to, že skutečně teda, když někoho zblbnou, ať ho zblbnou, ale pokud on už cítí, že třeba něco nemusí být úplně přesný, tak ten selský rozum se může silně aktivovat a může ho vrátit k těm jednoduchým věcem. A v tomto smyslu bych řekl, že to může být léčivý právě na ten chaos. Jo, že čím víc člověk propadá do chaosu, tím víc je obětí falešných proroků, tím víc se dostane mimo sebe až na hranici nějaký příčetnosti a pak se mu může stát najednou, že se opravdu jako probere jeho vlastní zdravý úsudek. A ten mu řekne, no tak hele, auto jsme prodali, dům jsme prodali, jo, jako máme ještě parcelu. A tak my teda ji neprodáme, tu parcelu ne, tu si necháme. Pak zjistí ještě, jak na to bude reagovat falešný prorok. A možná, že je taky dobrý, že vlastně jako ta, se vrátím zpátky k té psychologii, u té manipulace je vždycky zajímavý. Nevím, jestli jste to někdy v životě zažili, ale že ten manipulant umí skvěle vytvořit tu iluzi určitýho mentálního prostoru přesvědčivou, natolik přesvědčivou, že vy ji fakt jako přijmete. Vy zapomenete na to, jak vy to vidíte, jak vy to vnímáte, nebo dokonce se i bojíte to říct, protože si myslíte, že tohle, no to on by je potom to bylo jako špatně, že on by se rozčiloval. On by ho to rozčilil. A najednou prostě si řeknete, no a co, jako, tak ať se teda rozčiluje, že jo. Ať se klidně rozčiluje. Takže já si myslím, že v tom jsou velmi užiteční. A jak si houšť, více falešných proroků, potřebujeme nás ještě víc. Zdá se mi, že je nás málo. Ve skutečnosti tady máme seminář, jak se stát falešným prorokem. Snadno, rychle, bezpečně a výhodně. To především. Tak, to už jste teď. Teď už jenom to šiste. Tak pojďme, má k tomu někdo něco ze svý vlastní, jak si, co tady, protože já jsem to spíš nahodil, já jsem si říkal, pojďme spíš, protože já si osobně myslím, že o mnoho, že jsem vlastně, já se přiznám, že jsem jako nikdy neviděl přednášku na téma falešný prorok. Vždycky jsem si říkal, jak je to možný? Proč se o tom nemluví, jo? Připomnělo to mi to, že když jsme naposledy mluvili s Emilem Pálešem a on říkal, že teď je ta doba toho, která odpovídá rytmicky tomu 5. století před Kristem, kdy tady byli všichni ty největší filozofové, jo? Buddha, Lao Tse, Sokrates, Platón, jo? Opravdu špička. A teď on mi to jako, najednou jsem si říkal, no on má vlastně pravdu. Jestli, že ta doba je teď, no tak tady musí být. A říkám mu, to byl ten můj selský rozum, a říkám, hele, kde oni teda jsou?
A on se tak zamyslel a říkal, no, Buddha se trochu o ně skoril. Mně to přišlo fakt nádherný, jo. Nádherný. Já jsem mu říkal, on nevěděl, že to dneska začíná v 7. Nebo drefil, sednul na špatnou tramvaj. Tak co k tomu máte vy? No já myslím, že to... Tak já bych řekla, nebo z mýho pohledu, z mý zkušenosti, protože jsem si vlastně taky prošla nějakým probuzením a nějakým postupnou sebereflexí. A vlastně, já bych řekla, že jsem měla dva učitele duchovní a velmi teda dobrý. A vlastně jsem si úplně jednoduše naběhla jenom na to, že jsem si říkala, když už to dělají tak dlouho, tak přeci to musí vidět líp než já. A to mi stačilo úplně k tomu, abych si opravdu naběhla, narazila, proběhla, jako probrala se. A už jsem nikdy si nikoho na piedestal nepostavila. To bych řekla, že to bylo to základní, co mi pomohlo. A vlastně potom už jsem byla otevřená ke všem debatám a diskuzím, ale už jsem si ho nestavila na piedestal. A řekla bych, že ta manipulace je ale úplně přirozený proces, stejně jako v přírodě, že tam je ten vlastně, že ty jednoduchý organismy s nějakým způsobem buď kooperujou vlastně. Ano, nebo parazitujou, že jo. Tak je to stejně úplně u lidí, až do toho okamžiku, kdy teda už vlastně už vnímáme tím, že už jsme zažili tu energii toho, že jsme sebe ponížili, nebo že jsme dovolili druhýmu vlastně, nebo jsme přijali jeho pohled, aniž by souzněl se naším vnitrem. Takže to je vlastně úplně zdravý a přirozený proces, kdy já už to potom navnímávám, tu energii, a už po druhý si takhle nenaběhnu. Takže jako to je moje zkušenost, kdy už potom už jsem viděla, že nikoho nad sebe, ani pod sebe, ale prostě otevřená nějaká... Ale to je skvělý, že to říkáte, jo, protože to jsem tady vlastně nezdůraznil. To je vlastně jedna z těch, bych řekl, známek, podle kterého se to právě pozná. Podle kterých se to pozná, jo. Jako, když někdo argumentuje tím, já jsem taky tenkrát hrál, jsme v nějaký kapele, já říkám tomu chlapíkovi, hele, proč ty vlastně si bereš tolik peněz, jo. A on říkal, protože jsem lepší hudebník, jo. A já jsem si říkal, ty, jak se tohle pozná? Kdo to jako ví? Že já řeknu, že jsem jako lepší muzikant, než je někdo jiný, jo, jako, a myslím si, že to říkáte dobře, jo, to je hodně důležitý, že někdo vám jako jasně říká, že on to ví líp prostě, jo, ale jak může někdo vědět něco líp? Ví to nějak. Oni mi ani neříkali, že to věděli. Ono je to ta škola života, kdy prostě oni něco říkali a já prostě v té hlavičce, když oni už to dělají 10 let, tak i když já to cítila naprosto jasně, že tady mi něco nesedí. Přesto jsem se do toho nechala natáhnout. Takže a to byl ten... Takže je tam ta potřeba i jít tomu vstříc vlastně. Ta škola opravdu, jako prostě si do toho úplně naplno hezky nasednout, pak pořádně narazit, no a už to víckrát nedovolit. Jasně. A to je nikdy těžké, už to víckrát nedovolit. Jo, tak asi to nebylo dost. To je otázka, no, jestli člověk jako nakolik se dokáže vlastně poučit, ale víceméně jako já jsem rád, že jste tady to zdůraznila, protože já si to myslím taky, že ono to existuje díky tomu, že je tady potřeba, aby tomu tak bylo. Jo, že je ta potřeba vlastně. A řekl bych, že ty jako charakterově slabší lidi téhle potřebě vyjdou vstříc. Oni tomu vyjdou vstříc, jo. Takže třeba se podívejte, jenom teďka, že jo, máme tady ty, jako se zase volí operátor. A já, když jsem se ptal třeba Indiánů, jak to u nich je s tím náčelníkem, tak oni jako vám vysvětlejí, že za prvý se velmi dobře znají a oni jako rozpoznají, kdo je ten, jako ten náčelník, kdo to jako je. A není to ani moc tak, že on by nějak je přemlouval, aby oni volili jeho. Spíš je to právě naopak. Protože zodpovědného člověka poznáte podle toho, že volí, co je zodpovědnost. A proto se do toho nehrne. Jo, nezodpovědný člověk se hrne na zodpovědný pozice. Jo. Toto je podle mě jako první signál. Ale zodpovědný člověk spíš ví, co to jako znamená a moc se mu do toho nechce a spíš ho musí přemlouvat, aby to na sebe teda vzal. Jo, myslím, že je to jako právě naopak. Jo, vlastně myslím, když je to zdravější.
jo, tak to potom může i líp fungovat. Takže asi to tak bude, no, že když člověk je trošku, že právě nevydrží těch 10 let v té jeskyni, jde tomu vstříc, tady je ta potřeba a vznikne jako poměrně rychlý řešení. Že jo? Já miluju ten film, určitě ho znáte, že jo? Brianův život. Ten tým Monty Python to tam prostě naprosto perfektně analyzovali. Jo? Jak tam ty lidi, on vyjde ven, že jo? Tam už na něj čeká ten dav, který si ho spletl s tím Ježíšem. A vůbec oni, jak ohromně předběhli tu dobu, že to celý začíná tím, že vy vidíte, že ten Ježíš má někde kázání, tam ho sledujou ty lidi, že jo. Vy vůbec Ježíše nevidíte, ani neslyšíte, jenom vidíte, že vzadu někdo se... Co říkal? On říkal, kdo se ptá, tyhle ten nosáč, jako. On říkal, že s velkýma nosama do nebe nepůjdou. A už to už rovnou začíná, jo, jako vlastně rovnou cítíte vlastně chuť toho života a oni pak nějak usoudí, že on je ten spasitel, že on se ráno jako probudí, otevře ty dveře a tam prostě jsou ty lidi. Promluv! Všichni jste samostatné bytosti. Všichni jsme samostatné bytosti, jo. To je přesný, jo, jako, jak tomu jako jdeme vstříc, protože jako na druhou stranu ta jednoduchá, to jednoduché řešení, ten jednoduchý klíč, který nás jako zbavuje, v jistém smyslu právě té zodpovědnosti. A můžeme si, no, protože on to ví. On to ví. Jako, jak to ví, jak na to přišel, jo. Jako, proč to není možný zkoumat? To už se radši neptáme, že jo. To potom na to spíš jako narazíme, no. Já tam pak ještě miluju ten moment a myslím, že ta doba je podobná, jo. Toho očekávání toho proroka. Toho očekávání toho, kdo jako přinese to řešení, jo. Navíc teda samozřejmě, když to pak zkoumáte v praxi, tak ten, kdo opravdu to řešení přinese, toho vůbec oni nepoznají. Čiže ty lidi mají představu o tom, jak to bude. Ale to řešení není ta představa. Ta představa vlastně se jakoby sváže k tomu starému původnímu systému, který už je mrtvý. Je to stejný jako teď. Jo, a já si dokonce myslím, že vy jste vlastně se dotkla toho jednoho z nejpodstatnějšího momentu, který pro tu novou dobu charakteristické je, to je to partnerství. Je to prostě partnerství, jako rovnost. Jako reálná. Jo, ne, že to někdo řekne, že jsme si jako rovní. To vůbec nic neznamená. Dokud to ten člověk neprožívá, že on je rovnej se všema ostatníma. Není ani víc, není ani míň. A v tomhle tom bych řekl, že to nový paradigma naprosto jasně jako se manifestuje. Jo, a taky jasně, naprosto jasně vidíme, kde to jako selhává, nebo kde to ještě nežije, že jo? Kde to teprve začíná. A myslím si osobně, že jako to, co přichází jako ten obraz toho nového světa nebo toho nového prostoru, který jako by mohl jaksi evokovat představu nějakého nového proroka, tak já si myslím, že bude, že ho poznáme podle toho, že ho to nepoznáme. Že to bude to, co nám bude obracet ten kufr právě, jo. Ten falešný prorok, ten vám bude říkat věci, které v podstatě se s vámi jako líbějí. Já si do dneška pamatuju, když ta jedna paní přišla od té jasnovidky, úplně rozzářená. Jsem si říkal, panečku, jako, co pak to bylo asi za jasnovidku, že jo. Já jsem, ten můj potenciál je větší, než má Jung. Já jsem říkal, no a klasika, že jo. Ta paní jako čte tvoje podvědomí, že jo. Ona se napojí na tvoje podvědomí a říká ti, co ty si podvědomně třeba i bojíš jako říct, jo. Tak jasně, že když ona ti to pak řekne, ježiš, to se to hezky poslouchá, že jo. Říkám, ty vole, tak ona ti ještě říká to, co ty chceš slyšet, jako. To je teda skvělý. No o tobě moc dobře nemluvila. Říkám, teď já jsem se s ní ani neviděl. To ona se na té lantapě napojí. To ona se na té... Jak se na mě napojí? Přes tvoje podvědomí, že jo? Prostě no. Takže v podstatě ona říká to, co ty si o mě podvědomě myslíš, že jo? V manželství to není složitý, že jo? Myslet si o tom druhým ne úplně jenom ty dobrý věci, jako. To je jasný, jo. Ano? Jak paní právě říkala o tom, že to pro ní začalo být důležitý, nebo že jí přesvědčilo to, když si uvědomila, že už to dělají 10 let, že musí mít nějakou zkušenost. Mě to vrací vlastně k tomu, že máme opravdu tendenci vnímat ty lidi jako poctivý, když teda nějakou dobu to opravdu dělají. To přijde zase na druhou stranu trošku nebezpečný v tom, že pak kdyby opravdu přišel někdo, kdo to nedělá chvíli, ale je to tam, intuice to prostě někomu jako třeba zastíní, jako to, že dělá to dlouho, budu věřit tomu, kdo to dělá dlouho, a pak ty lidi, kteří to třeba dlouho nedělají, ale je to to správný, tak můžou být trošku ve stínu toho. Tak, že je to i z té druhé strany trošku možná, že máme fakt jako lidi tendenci věřit možná teda hodně těm, co to dělají dlouho,
ale pak nás to vlastně může... Na druhou stranu, víte co, já si myslím, že tam určitý druh jako takový vnitřní samohygieny fakt jako funguje. Jo. A ty příklady, které jsem tady popisoval, jsou vlastně příklady, které už potom jsou natolik asociální, že jsou vlastně neudržitelné. Proto to někdy končí u soudu, jo. A proto to někdy končí těma katastrofama. Jo. Ty sekty přece skončí třeba i jako nějakým kolapsem, jo, vedou k nějakým, že když chcete nasednout na loď k tomu Aštarovi, tak prostě musíte nejdřív spáchat sebevraždu, jo. To není tak jednoduchý sednout si jako k Aštarovi na loď, jako. Tam nemůžete jen tak jako si odlítnout, jo. Ale když, jako já si to do dneška pamatuju, pro mě to bylo úplně otřesný, jo. Já když jsem napsal knihu, o který jsem teda považoval jsem jí za duchovní knihu, Cesta, a tenkrát vyšlo objevilo se nakladatelství, které se jmenovalo Radost, a deklarovali, že jsou jako duchovní nakladatelství, jo, že budou vydávat duchovní knihy. Tak jsem tam šel za nějakým pánem, mluvil jsem s ním, on si to dokonce i přečet. Pak mi řekl, že mu to teda jako duchovní nepřipadá. No a 14 dní na to nasedl k Aštartovi jako na loď, že jo. Skočil z okna. No. A vlastně, rozumíte, jo, chci tím říct, že ty věci, ty projevy tohoto, řekněme, nedorozumění, když přesáhnou určitou hranici, tak opravdu jako vlastně vypadnou, jo? Buď končí u soudu, nebo nějakým selháním, anebo společensky prostě, jo? Jsou jakoby nepřijatelný. Myslím si, že kdyby byl ten falešný prorok opravdu jako chytrý, tak to udělá přesně tak, jak říkáte vy. Zůstane tak trošku jako nenápadný v klidu, jo? Jako bude to vypadat celkem jako solidně normálně, kolik myslíte, že já občas, když mluvím s těma psychologama, tak si říkám, to snad není možný, jako jo. Jako, jak tenhle člověk chce vůbec někomu, jako, jak bych to, ne mluvit do života, jo, ale vůbec ho doprovázet, jako, mně to občas přijde, ale vždycky říkám, že o tu historku já to miluju, jak mi to říkal ten chlap, jsem potkal slepýho chlapa v metru a on byl enormně veselý. Já to nevidíte často slepce, jo, který by takhle veselý, opravdu otevřený a aura skvělá komunikoval. Říkal, já jsem se přijel podívat na Prahu, jo. Já jsem Plzeň tu už jsem viděl celou a už mě nezajímá. Já mu říkám, a to jste tady poprvé. Sám? No sám, protože mě všichni říkali ty moji kámoši, že jako nemůžu do Prahy, protože jsem slepej, že jo. Že oni tam se mnou nepojedou, no tak já jsem nakonec jel sám, říkám, tak to je dobrý, takže sám tady si prolížíte Prahu. A už máte nějaký zážitky? On říkal, mám výborný zážitek, prej jsem byl někde, nevím, a pak jsem pochopil, že to bylo asi na Pavláku, jo? Že vylezl na tam, a tam je ta 3 sproudovka. Říkal, to jsem viděl hned, že ta silnice je velká. Tak jsem se zastavil a čekám, ne, kdo mě jako převede. No a teď prostě cítím nějakou ruku, ne, tak se chytnu tý ruky, vkročíme do tý silnice, brzdy, klaxony, křičej tam, troubej. A já prostě se otočím na toho, co mě vzal za tu ruku a říkám, jsi slepej nebo co? A on, no. No a já musím říct, že mě tohle vlastně připadá jako docela typická terapeutická situace, jo? Že ten slepej doprovází toho slepýho. Ale když to ten slepej ví, tak to je bezpečnější situace, než když si myslí, jak dobře vidí. Jo? A jak říkám, to skutečně se s tím jako dost často setkávám. Jo? Ale skoro bych řekl, jako to, co vy říkáte, že to jako evokuje tu věc, že když něco člověk dělá dlouho, tak buď jakoby cítíte, že... Je tam ten sklon k té poctivosti, nebo... No, jasně, no, ale... A nebo prostě si najde tu svoji, jako... Co já vím, no. A možná, že tím, že za ním ty lidi chodí a dávají mu tu důvěru, tak on sám sebe přesvědčí, že je na té vhodné pozici a proto to neopouští a dělá to dlouho. Tak jak se to může být? Může, ale taky nemusí, jo. Jako, ono pak bych řekl, že pro mě jako prorok opravdický, kterýho jsem staré já osobně nepotkal, ale vždycky to zdůraznuju, že to je pro mě třeba ten Krišnamurtý, jo. To jako, a pokud se s tím setkáváte, a doporučuji to vaší pozornosti, tak zjistíte, co to je setkání fakt jako s prorokem. To jako otřásá vašima předsudkama. To prostě otřásá předsudkama, který člověk v sobě má. A najednou opravdu cítí, jak jakoby se v něm ty obrany jako startujou, jo.
Taky bych skoro řekl, že dá se to poznat podle toho, ale člověk to právě hnedka nepozná, poněvadž jako on si to říká, že když to s váma někdo moc dobře nemyslí, tak vás spíš uspává. Jo, nepřítel, ten vás uspává. Jo, přítel vám bude říkat věci, které se vám nelíbějí. Protože to s váma bude otřásat právě. Jo. Říká se, že i ten budík, který si člověk nařídí, a zdalo by se říct, že se ho nařídil celkem jako ještě soudnej, že jo, příčetnej. A když potom mu ten budík zazvoní, tak málo lidí jako se raduje. Hurá! Už to zvoní. Jo. Takže možná, že... Pardon, tak to si myslím, že je taky jeden z těch jako signifikantních znaků, jo, že vlastně jakoby... A proto já třeba Krišnamurtiho mám rád, protože když se s ním setkávám s tou energií, tak úplně cítím, jak on jakoby mě nutí podívat se fakt do té úrovně té ryzosti, jestli, a spíš se dívat na sebe klidně i s pochybností a ne s úplnou důvěrou. Radši se jako prověřit, jo, jestli teda vlastně jakoby toto bych taky mohl, jo, v tomto smyslu jít jako na tuhle tu úroveň, no. Ale možná, že to, co říkáte vy, pak je taky není špatný, jo. Ta vlažná polívka prostě celkem za to jako je poměrně jako rozšířený pokrm. A myslím, že se tomu říkalo střední prout, ne? Jo, že dneska, když jako, já jsem to teda už přestal poslouchat, ale když občas někde slyším to rádio, tak si říkám, my jsme došli tak daleko, že nám stačí jeden zpěvák, jedna písnička, jedna kapela, jeden textař, a jede to furt dokola ta stejná jedna věc. Jako jo. A jsou tu pro nás ti zpěváci, že? Já si myslím, že nás to, takhle jsme prostě naprogramovaný. Jo. Že často bohužel platí i to, že ten Goebbels měl pravdu. Jo. Že když se to do těch lidí takhle jako prostě pumpuje, tak oni to prostě potom přijmou, protože kdo zůstane permanentně bdělej. Jo. Ono, když se ta lež opakuje jako furt dokola, no tak teď na tom je to postavený. Že jo. Jo. Můžu ještě reagovat na pána? Protože vlastně já bych řekla, že si přitahuju jako hodně kvalitní lidi a pak jako oni byli výborní. Tam prostě byla laskavost, bylo tam lidskost, bylo tam všechno. Ten problém vlastně nebyl v nich, ale ve mně, že ještě jsem si prostě furt jako stavila nad sebe. Takže já díky tomu jsem se pak mohla posunout sama k sobě. A rozhodně nemůžu říct, že byli špatní. Jo. A naopak z dnešního mýho pohledu, že já jsem chodila do různých vědeckých skupin i do duchovních skupin a jsem to vlastně všechno opustila a začala se stýkat s lidma z různých vlastně, řekněme, sociálních skupin a věkových skupin a názorových. A vlastně vidím to největší proroctví právě úplně v té obyčejnosti. To jsou úplně obyčejné lidské věci. Já se věnuju vlastně ekosystému rodinnému a symbolice života a vidím, že lidi jsou ochotní věřit čemukoliv, jenom ne úplně těm základním věcem, pravdám, kdy prostě buď upřímný ke své ženě, ke své mamince, prostě vlastně ty zdraví základní lidské vztahy. A protože tohle nejsou ochotní slyšet, tím jim vlastně lezou na nervy. Tak se, ale jsou ochotní věřit mimozemštěnům tam. Jasně, jasně. Takže vlastně to byl můj problém, kde fakt jsem ještě nevěděla sebe samou, že jsem nebyla pevně upodmená v sobě a proto jsem si tam naběhla, ale ti lidé byli velmi jako kvalitní, oni opravdu tam... Já bych řekl, že ten mistr musel být dobrý, jako poněvadž vlastně nezabránil vám v tomhletom vývoji, že jo? Poněvadž ten falešný produkt, ten by vám v tom právě bránil. No já už jsem musela odejít, protože už jsem viděla, že mi to nestačí, vlastně, že jsem potřebovala už jít dál a vlastně čerpat další poznání, ale jako jsem za to, bylo to, narazila jsem si slušně teda, protože to já zase, když do něčeho jdu, tak naplno, takže a dneska jsem za to vděčná, za všechno, co mě nejvíc bolelo a co to tak dneska opravdu děkuji. Já si myslím totiž, že pak je ještě jeden takový znak, podle kterého se to dá poznat a říká se, že je tradičně takhle vnímaný a to jsou ty mistři, jejichž žáci došli dál než oni. Jo, a myslím si, že tam je jako ten, třeba ten, pro mě je to ten obraz toho Sokrata. Jo, když se podíváte na Sokrata a kouknete na Platona, tak vidíte, že Platon byl prostě jako mnohem dál. Jako mnohem, v tomto smyslu mnohem dál. Jo. Dokonce já jsem ve snu jednou měl tu příležitost s tím Sokratem mluvit a on mi něco vysvětloval o tom, jak to tady chodí. Říkal, že to tajemství té existence spočívá v tom, že světelná část toho té bytosti se nechá zahalit tou temnotou, té hmoty. A to je vlastně to samostačí.
To samo stačí na to, aby už probíhal ten proces toho, toho zrání. A pak říkal, samozřejmě rozdíly mezi lidma jsou ve světle, který jako si sem donesou, protože čím víc světla si přinese, tím rychleji se probudí. A potom řekl pro mě tehdy záhadnou větu, já jsem potkal jednoho a ten měl toho světla tolik, že já jsem ho ani neviděl. Řekl ten Sokrates. Jo. A mě to potom dost faklo vlastně, jo, že to musel být ten Platón. Že on byl tak velký, že ten Sokrates ho ani neviděl, ale přesto ten mistr byl v tomto smyslu jako iniciátorem pohybu toho Platóna. Jo, a netahal ho za nohu dolů, aby mu říkal, počkej, co blbneš, jo, jako říkala, co se říká, jo, že paní Emma Jungová prý si dávala velký pozor doma, když měli návštěvu, aby neřekla něco chytřejšího než manžel, jo. A teď já nevím, o kom to, jako, tahle zpráva, jako, z koho dělá toho pitomce vlastně. A, ale já třeba musím říct, že pro mě jako určitým lakmusem jsou třeba konzultace psychoterapeutický, protože to vnímám. Ten, jako, pro mě je to určitý rozdíl a vím, že když ke mně přichází člověk a je partnerský, je otevřený, je uvolněný a beze strachu se mnou sdílí svůj vnitřní prostor, tak si prostě myslím, že to je v pořádku. Jo, já nemám jako tu tendenci si myslet, že to vím líp než on, jako co on by měl nebo neměl dělat. Ale zdá se mi, že tohle, já třeba v tomhle spatřuju smysl té terapie. Jo. Protože ten člověk je často v mnoha věcech jako osamocený, ale díky tady tomu si necítí tak sám, protože jako se setkal s někým, kdo je schopný s nimi rezonovat. Jo. Ale vím, že když tam sedí člověk a je v napětí, bojí se, kontroluje, jestli jako je to... souhlasím s ním, jako co on jako říká, tak bych si asi řekl, že by problém bych měl hledat primárně u sebe, že jo. Že to neříkám, že si to ten člověk nutně musel přinést. Jasně, že přichází a je nervózní, ale po 4 hodině je v pohodě, že jo. Poněvadž to zjistil, že jako netrhám mu nechty jako s nohou, jo. Jo, takže takhle to třeba vnímám já. Tak to je pro mě ten lakmus. Kdybych viděl, že ty lidi jako v tomto smyslu, že spíš ten jejich život se zhoršuje, a že jako jsou čím dál jako míň samostatný a že mi telefonujou ve 3 ráno, mám teda skočit jako z toho okna jako, nebo ne? Tak to si myslím, že to je ta chvíle, kdy právě tam se to podle mě možná rozlišuje, jo? Že někdo se vlastně zděsí a řekne si, do prdele, co dělám špatně? A někdo si řekne, jak by se tohle dalo jako využít? Jako, hejte se, už spolu mluvíme 20 minut, to je v podstatě konzultace. Jako, no. Máte číslo mýho účtu, jo? Jako. Nevím, jo? Já to nechci převádět všechno jenom na ty peníze, jo? I když bohužel se to podle nich často poznává. Jo? Bohužel to je jeden z těch signálů, kde to jako opravdu jako vidíte. Když někdo kolem někoho prostě krouží s tenisovou raketou a může tomu i věřit. Jo? Mě to, pro mě je to srovnatelný tam s tou paní svatou, která se vám 5 minut kouká do očí a potom už jste zachráněný. Že jo? Prostě, no. Tak ještě někdo k tomu máku, ano? Mě by zajímalo, jak na začátku jste říkal, že podobně jako ty přírodní národy mají třeba šamany, my máme proroky a dneska se bavíme o falešných prorocích, tak jestli jsou i falešní šamani a jestli ne, tak jak je to možný, že ne, nebo v čem je ten rozdíl? Otázka. Skvělá otázka. A ta je, nevím, proč se mi to asociuje s psychospirituální krizí a je to taková osobní otázka asi. Jestli vlastně jste někdy měl sklony nebo tendence k tomu někoho takového vyhledávat, hledat toho člověka, ať to byly třeba i věci jako nehmatatelný, nebo někoho, kdo by vlastně vám sděloval nějakou pravdu, protože jste byl v absolutní jako nejistotě nebo temnotě, nebo to jedno jako nazvat. Jo, tak já začnu tou druhou otázkou. Měl jsem ohromně silnou tendenci najít někoho, kdo by mě vlastně jako nějak nasměroval. A nevím, jestli to bylo štěstí nebo smůla, spíš to dneska považuji za štěstí, že u všech lidí, se kterými jsem toto nějakým způsobem sdílel, tak jsem nakonec vnímal spíš, že jsou na tom úplně stejně jako já. A možná někdy i trochu hůř. Jako. Protože já si to aspoň připouštím. Jo. Zatímco tady kněz, jako, který mi říká přijmi Krista, by mi stejně dobře mohl říct, jako kup si boty. Jako. Pro mě vlastně, já jsem skoro v tom jako neviděl rozdíl. Takže jako hledal velmi zoufale, intenzivně, ale musím říct, že potom jsem ku podivu já objevil přece jenom někoho, kdo pro mě byl jako dlouhou dobu velkou autoritou, a to je tedy Jung.
Sice jsem ho osobně nepotkal, ale když jsem měl příležitost číst věci, které on napsal, tak jsem najednou si říkal, ty vole, s žádným člověkem o tomhle mluvit nemůžu, ale tenhle chlap o tom píše. A dokonce to vypadá, že to má i zpracovaný, jako jo, že je vlastně trochu dál v té zkušenosti, jo, než jsem já. Takže jako za to jsem byl fakt vděčný. Jo. A stalo se někdy, že i tohle je jako, nechci říct, že iluze, ale i vlastně tady ta jistota se jako někdy zachvěla, třeba s tím Jungem právě? Jako, že byste měl pocit, že to je vlastně něčem nedokonalý, nebo... Ono, nedokonalost mě nešlo o dokonalost, mně vlastně šlo spíš o nějakou poctivost, jo. Protože mluvíme o falešných prorokách, že? Mě zajímala poctivost, jako nedokonalostí tam je mraky, že? Ten člověk prostě v mnoha věcech myslím, že byl hodně vedle, jo. Ale to vůbec to je úplně jedno, protože on neříkal, že ví, jak tohle řešit, jo. On měl například tu polygamii, že? Kterou prostě uplatňoval a on tvrdil, že prostě kdyby to neudělal, tak by prostě přišel o zdravý rozum. Ale nikdy by ho nenapadlo, aby tohle nabízel svým pacientům, aby jim říkal, tohle vás vyléčí. Prostě jeho to vyléčilo. Ale přesně, on neměl pocit, že by jako někomu říkal, a zkoušel polygamii. To prostě nedělal. Jo? Takže pro mě je jako tohleto jako výraz normální lidské poctivosti. Jo? Nehraje si na něco, že tam on má ten slavný příklad, jak o nějakým, tam mu vyprávěla pacientka o nějakých zkušenostech s terapeutama a on se neudržel a řekl, no tohle musel být teda idiot. A ona říká, vy máte emoci, vy jste rozčílený. On říká, no, jo, vy jste terapeut a máte emoci? On říká, vy si myslíte, že jsem idiot? Jako? Nebo že jako kreten nějaký, co jako nemá emoce? Prostě jasně, že mám emoce, úplně normální. Jo, jakože mě spíš tímhletím si mě naopak spíš získával, jako když jsem víc o něm jako zjišťoval, jo. A když jsem viděl, jak se choval třeba v určitých, já si myslím, jako kritických situacích, jo. Když jsem třeba četl rozhovor, který měl v Berlíně s nějakým analytikem za dob Hitlera a ten analytik byl samozřejmě fašoun přesvědčený a oni tam mluvili o tom, co je totalita, co je Duče, co je fanatismus, jak se lidi manipulujou a ten Jung mu naprosto otevřeně jako sela, jako není jak útočně samozřejmě, ani adresně, ale naprosto jako věcně vysvětloval, jak to funguje. Co to je ten falešný prorok v tomto smyslu, že jo, ten, kdo ovládne ten národ. A vlastně jako, já jsem si říkal, že kdyby tohle slyšel třeba ten Goebbels, tak podle mě ten Jung ani nevodil z toho Německa. Jo, a jako v tomto smyslu pro mě on je jako člověk, který se jako neuhne před nějakou jako sračkou. Takže mě se jako líbil vždycky v tomhle. Jako. A vy jste říkala o těch indiánech nebo o těch šamanech. No, já si myslím, že samozřejmě nemáme falešné proroky jenom z našich vlastních řad, protože naše potřeba falešných proroků je velká. A náš zmatek je velký a skutečně říkala mi kamarádka, která tam často jezdí, tráví až tak půl roku skoro někde v Brazílii mezi indiánama a zajímají právě ty šamani a s nimi jako spolupracuje a říkala, no ono se to tady moc jako neví a neříká, ale často je to tak, že relativně řadový indián, který tam loví někde ryby, zaslechne, že jako v Evropě jsou lidi celkem slušně zmatený a jako jak přijede indián, tak oni pro ně už je to jako šamán. A tak on si řekne, proč já bych tady lovil ryby, že jo, to já můžu jít do Evropy a tam prostě jim ukážu zachřestím křestítkem a v pohodě, jako. Myslím si, že jako samozřejmě, že to taky tak je. A když se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku o té relativitě, tak jsem přesvědčený, že i ve světě těch teda šamanů nebo proroků je to taky tak, jo, že jsou určitý kategorie. Jo, některý jsou dobrý na nějaký pupínky a na zaříkání jako bolení břicha a s někým jiným budete řešit prostě otázky ztráty duše. Jo, rozhodně jako ty stupně tam jsou. Určitě. A já třeba pro mě, když jsem přijíždí jako úplně, já vám řeknu, jak on se jmenuje, Sterl, myslím ten chlap, je to zajímavý německý takovej jako antropolog, na pomezí jako těch jako indiánských kultur a on tam píše, že jednou udělal takovou blbost, že uvěřil tomu, co se jako řeklo. Řeklo se, sejdeme se tady a budeme léčit matku zemi a přijdou ty nejlepší z Evropy.
On si říkal, ty vole, takže sem přijedou prostě jako ty nejlepší z Evropy. No to já znám toho šamana indiánskýho. Tam jsem cítil to napojení. A fakt jako jsme se zblížili jako lidi. Tak normálně ho kontaktoval a požádal ho, aby přijel. Šaman trochu se zdráhal, ale pak prostě přijel. Měl ten jetlag, takže trochu zaspal. Měl, myslím, od 10 mít nějaké jako tam setkání, že, s těma lidma. Kde se teprve vstával, pak tak jako do 11:30 jako snídal. Oni už jako, že by přece jenom jako snídaně nejdůležitější část dne, že jo, to se jako neurychluje, takže tam přišel nějak kolem 1 hodiny. Ku podivu ty všichni, kteří byli před ním, tak to všichni přetahli, takže přišel úplně přesně akorát a koukal takhle do toho sálu, tam sedělo těch 1000 lidí, že jo, léčit tu matku zemi. A on jenom koukal. Vůbec nic jim neříkal. Pak se obrátil na tohohle toho, co ho tam pozval a řekl mu, ty jsi říkal, že se tady bude léčit matka země. Tady nic není. Tady vůbec nejsou žádný spirity. Vůbec. Já nemám co říct. Pak teda, jestli nejsou dotazy. Nemohl byste ukázat nějaký rituál? Co chcete léčit? No, ne přímo léčit. Jenom jako rituál. Rituál se nedělá jen tak. Aha. Druhý. Nemohl byste zaspívat teda písničku? Tak vstal. Zaspíval píseň, která v jeho jazyce znamená jsem bojovník na válečné stezce v cizí zemi a zřejmě už se mi nepodaří vrátit se domů. Je tu mnoho nepřátel. Pak teda to ukončili, on říkal tomu, co ho tam pozval, ten se začal stydět, říkal mu, Ježíši Maria, já jsem to nevěděl, že takhle jako, on říkal, jako, já jsem kvůli tobě přijel, ale vlastně teď vůbec nechápu, proč, jo, tady se neděje nic, tady jo, mluvěj, ty lidi mluvěj, to jo, jako, to oni umějí, to já už vím, že to umíte, jako, ale tady nikdo nic nedělá. On říkal, víš co, pojď, aspoň ti ukážu tady krajinu. Jo. Tak jako sedli do auta, jeli a tam prý se indián úplně uklidnil a říkal, teď vy tady všechno máte, máte řeky, máte hory, máte stromy, máte zvířata, všechno máte. A on říkal, no a co myslíš teda, že bychom jako měli dělat? No zeptejte se těch stromů, těch zvířat se zeptejte, ty řeky se optejte, oni vám to všechno řeknou. Říkal, no to tady nějak nikdo nedělá. No jo, no. Ale to je váš problém, jako. Jak chcete léčit matku zemi? A pak mu řekl ještě, a to je podle mě, jo, to směřuje k té vaší otázce, ten skutečný šaman za prvý řekne, velmi lituju, že jsem opustil svůj kmen. Velmi toho lituju. Udělal jsem to jenom proto, že jsem věřil tomu, co ty mi říkáš. Teď vidím, že jsi taky trochu zmatený, jako když mě sem zveš jako kvůli takovýhlemu jako ničemu, prázdnotě. A pak řekl, já se tady nebudu spojovat s vašima spiritama. Vaši šamani se musí spojovat s vašima spiritama, protože tady se narodili, tady prostě patří, tomu oni rozumějí. Jako, je to v pořádku, že to dělají vaši šamani. Proč bych to měl dělat já? Já jsem spojený se svýma spiritama, tam u svýho kmene, jako tam já patřím. A zase se tam vrátil. Jo, a já jsem si říkal, s tím bych zrovna rád se potkal. Jo, protože jinak, když takhle na ně koukám, si vždycky říkám, párkrát jsem mohl vidět i ten osud a přišlo mi to až úsměvný, jo, že sem přijde prostě šaman, který nám bude vysvětlit, jak máme žít a pak tady prostě zbalí 18, že jo, kterou si tam odveze domů a tam mu rozvrátí rodinu úplně perfektně. Se říkám, no vidíš, hele, ta šamanku si potkal, viď? Pořádnou. Jo, jako, takže já to vidím takhle. Pro mě skoro signifikantní znak indiánského šamana spočívá v tom, že do Evropy nepojede. Co by tady dělal? Má dost práce doma. Říkám to trochu radikálně, ale já to takhle opravdu vnímám. No. A nemyslím to nějak adresně, já ty lidi potkávám rád. Jo? Ale nemám od toho nějaké očekávání, že by jako mi to dalo víc, než se dozvědět nějaké zajímavosti o jejich jako etniku. Ano. Já se malinko pustím ten vzduch. Jo.
Když tak pak řekněte. Já nevím, jestli úplně to trefím, ale vlastně mám... To udělám takhle intenzivně, rychle. Tu větu, ať zeptejte se zvířata. No. Ale vlastně to ve mě kvasí do té chvíle, co jste odpověděl na jeden z těch prvních dotazů a zaznělo tam to, že to partnerství je možná to nový, co je to řešení. A úplně to slovo partnerství, úplně to jako břenklo a od té doby vlastně zvažuju, jestli sdílet svůj zážitek. Dívala jsem se na dokument Zvířecí demokracie, to můžete vidět na archivu České televize. A je tam na vlastně mnoha, několika skupinách jako stádních zvířat ukázáno, jak se rozhodují. A je to skutečně demokracie. Uvedu třeba, jsou tam sloni, surikaty, perličky a psy hyenovití. Použiju ty psy, doporučuji, dívejte se na zbytek, možná nebudu úplně srozumitelná. Pes hyenovití, údajně 6 000 posledních tady na planetě, tak se rozhoduje tak, že v rámci té smečky samozřejmě je nějaká hierarchie. Ti, co jsou nejníž, žerou poslední, to znamená první budou mít hlad. Když má pes hyenovitý hlad, kýchne a sděluje tím ostatním, mám hlad, jsem připravený lovit, pojďme lovit. Vypozorovali, že když se ozve 10 kýchnutí, tak se i alfa samec s alfa samicí zvednou a jde se lovit. Když se po 4 kýchnutí přidá někdo z toho nejvyššího páru, jde se lovit hned. Ale nedojde k tomu, aby prostě jich muselo kýchat 20. A ten alfa pár s plným břichem prostě ležel a nedělal nic. Ano. A mě tam prostě došlo, no já jsem to tam úplně ucítila, už ještě i potom jakoby zbytku toho filmu, že to je skutečně demokracie, to jsme nevymysleli my, to tady prostě nějak v té přírodě už bylo. Ale jenom jsme to nějak jako divně zrealizovali, protože já jsem tam skutečně ucítila to partnerství. Já skutečně mám svý místo, protože nelovím nejlíp loví ten alfa pár. Já jsem tady až někde jako dole, ale záleží na mě a prostě jsem stejný pes jenovitej jako ten alfa pár. A vlastně to, že každý má tu svoji roli, ví proč jí má, ví proč je dobrá pro ty ostatní, ale je tam vlastně to partnerství je současně, je tam ta poctivost a to, že se nikdo nevyvyšuje ani neponíží. A mám pocit, že tady jakoby kolem toho kroužíme jako celou dobu. Jo, že vlastně není mi jenom proto, že jsem alfa samec, tak nechci, aby ty ostatní prostě pochcípali ty dole. Nebude mi z toho líp, tak jim nezavedu EET prostě. Jo, takže a rozhodně alfa samec nebude ten, který ty všechny ostatní nejvíc zastraší. No musí to prokázat, že jo? Jako, to je jako u těch indiánů. Ano, no. A vlastně, že kdyby jsme si, že si asi máme prostě všímat fakt těch svých základních jakoby instinktů té poctivosti si všímat podle toho jako vlastně, že k tomu asi máme dojít, že jako není nutný jako zbořit demokracii, ale udělat ji jak jako mým stínově, no. Prostě nevím, ale zeptejte se zvířat, to mě fakt jako zporcovalo. A zvlášť to, že vlastně my jako, já nevím, proč si to pěstujem, já bych řekl, že informací máme fakt dost, jo. Nechápu, proč je to nepoužijem. Já myslím, že je to tím, že vytváříme ty systémy moc veliký a složitý, že jako třeba v menších jednotkách, třeba jako v rodině, to ještě jde, ta přirozenost tam nějak funguje, ale... No. Já mám dojem, že jsme to partnerství už dávno vůbec neochutnali, že vlastně nevíme, jak to vypadá, protože jsme jakoby pořád někde níž a někde vejš a nevíme, jak si udržet tu svoji vlastní neutrální hodnotu. Vlastně, že to jako neznáme. Už jsme od toho daleko. No ono tady jako myslím, jak funguje ještě to, co často se na to upozorňuje a myslím, že se to děje už vlastně od útlýho věku, že my jsme učení odevzdávat svoje kompetence ve prospěch toho celku, že a očekáváme, že ten celek potom se o nás postará, no.
A to si myslím, že asi se budeme muset prostě odnaučit. No. Nebo pomalu se to odnaučovat a najít zdravou míru toho, co si ten jednotlivec ponechává a toho, co teda jako dává tomu společenství. Jo. Protože takhle to takhle, oni by o tom nemluvili, ty Toltékové, kdyby to nebylo důležitý. Jo, a neznamenalo by, že když máte třeba, když je někdo exkomunikovaný, víte, že to byl nejhorší trest jako od jak živá. To vlastně znamenalo, že ten člověk ztrácí podíl na té společnosti a že nebude teda podporovaný, ztratí ochranu, jo? Ztratí vlastně to, co ta společnost mu dává. Ale jako to, a vždycky v té společnosti to je, myslím, že teď jsme se právě dostali jako za hranu toho, co už je odevzdáváno tomu celku a za hranu toho, co ten celek poskytuje tomu jednotlivci, že jo? To je vlastně jako... A jako myslím si, že já to vždycky říkám, že mně se zdá nejjednodušší a fakt nejpraktičtější, berme si ty kompetence zpátky. My nepotřebujeme přece, aby nám někdo říkal, co máme cítit, co si máme myslet, jaký jsou naše zkušenosti. Od toho máme prostě svoje vlastní srdce, jo, svoji vlastní mysl, svoji vlastní vůli. To všechno máme k dispozici prostě, tak to teda používejme, že jo. No. Akorát vím, že jak mi jednou na nějaký přednášce jsme, kde byli v přírodě, tam byla taková paní, ta to velmi pozorně naslouchala tomu a pak říkala, no počkejte, ale když já budu říkat, co si myslím, tak zůstanu úplně sama. Jo? Ale já jsem byl šťastný, protože jsem si říkal, ona chápe, o čem mluvíme. Ona tomu rozumí, jo. A vede k tomu nějaký proces samozřejmě, že jo. To asi je, proč by to člověk měl hnedka jako tady propadat prostě nějakým jako náhlým pohnutkám. Jo, k tomu opravdu není jako už vůbec žádný důvod, ale já bych přesně, jako, no, asi na, tak dobře jako hyenovití na tom jen tak nebudem, ale učit se od nich můžem, jako naslouchat jim určitě můžeme, že? Proč ne? Ještě někdo k tomu má něco? Ježíš, teď se to tady rozjelo, tak pardon, dáme ženám přednost. Ano. Ještě bych se vrátila k tomu těm falešným prorokům. Jestli je nějaký rozdíl mezi jako kvalitativně, mezi tím, jestli je to fakt člověk, který myslím, že to musí být jako vědomě s těma lidma vlastně jako manipuluje, anebo třeba méně vědomě. A nebo jestli je to takový ten typ, kdy se mu probudí takový ten vnitřní blbec a záchranář, který teď vám to všechno dopředu řeknu, abych jako vás zachránil, samozřejmě pak ten výsledek stejně nese. Ale musím říct, že ten vnitřní blbec tohohle typu si myslím, že se probouzí jako u každého z nás velmi často. Jasně, jasně. A jako zjistila jsem, že třeba je pro mě fakt občas... Dokonce bych řekl, že ten nikdy nespí. Vnitřní blbec nikdy nespí. Takže vlastně stejně i já často taky to jako udělám, že k něčemu něco napíšu, stejně vždycky si vzpomenu právě na to, co už jsem slyšela i od vás, že to stejně nikoho nezajímá. Ale já to dělám pro tu svoji vnitřní jako hysterku, která to prostě chce říct. Ale chci se zeptat, jestli je vlastně mezi tím jakoby rozdíl. Jestli ten člověk, který jenom prostě povídá to, co fakt si jako myslí a je o tom přesvědčený, tak vlastně jako by mi přijde, že v tom ta poctivost něčem vlastně jakoby je. To, že ho někdo má nebo nemá brát vážně, asi zodpovědnost každého toho poslouchá. Ale jestli je v tom fakt rozdíl, že já vlastně falešný prorok si mám představit fakt jenom toho manipulátora, nebo tam patří i tyhle ty lidi, který jako... Rozumím, no. Z mýho pohledu vlastně právě nejnebezpečnější a nejefektivnější je ten falešný prorok, který vlastně zapomněl prověřovat sebe a uvěřil jaksi tomu, že on je ten prorok. Jako on tomu prostě uvěřil, je o tom přesvědčený. Jo? A samozřejmě, když člověk, víte, že nejlepší lháři jsou ty, kteří věří vlastním lžím. Že jo? Jako není dobrý lhář ten, který jako vám lže a přitom trošku ho ruší pochybnost. Jo? Jako ten vám nikdy, jako ten spíš jako si řeknete hergot, jako co to tady on sám, jako, ale když je o tom přesvědčený, tak já bych řekl, že ty jsou jako pro mě nejnebezpečnější. V tomto smyslu, jo. Protože skutečně ta sugestivnost je velká. A my kromě toho máme potřebu, to tady bylo řečeno, naše potřeba vztáhnout se k prorokovi je velká. A já bych se spíš ptal, co může být tím, co by mohlo tohoto falešného proroka jaksi, nechci říct uzdravit, ale co by jako pro něj mohlo být tím doporučením. A vždycky si vzpomenu na toho Buñuela, jo? Protože pro mě to je taky jeden z těch jako opravdu velmi silných duchů. A ten říká k stáru, že měli, když se učili logiku, tak měli učitele a ten jim vysvětloval nějaký filozofii, jo? A říkal, vyvolal Buñuela a řekl mu, vyvrať Kierkegaarda, máš na to 2 minuty.
Jo? A učili se tak, takhle jako pracovat vlastně s tím mentálem. A on říkal, k stáru mám jeden sen, ten se mi opakuje dost často. Učitel mě vyvolává a říká, vyvrať Buñuela. Stačí mi na to dvě věty. Jo? Pak řekne, všechny svoje filmy bych dal na jednu hromadu a s velkou chutí bych je zapálil. A já bych řekl, že to je hygienický vůči tomu stotožnit se s tím falešným prorokem. Jo? Protože prostě dokud tam zůstává, jako jestli se neumí zasmát sám sobě, bude mít problém. Bude to složitější, jo? Protože ten, který se začne brát vážně, tak je nejblíž tomu, aby začal tvořit ty pravdy. Aby začal nabízet ta řešení. Tam bych řekl, že bychom měli být jako ve střehu. Jo? A možná, že jste to řekla dobře s tím blbcem, jo? Naším vnitřním. Ten jako kdyby to chce, jde tomu vstříc, opravdu jde tomu naproti prostě. No. A jak ho rozpoznat, že jo? Jak to říkal někde ten, myslím, že to říkal Einstein, že jenom dvě věci jsou nekonečný, to je vesmír a lidská blbost. Takhle, u toho vesmíru si ještě nejsme úplně jistí. Vy jste ještě tady, ano? Tak, já jsem spíš chtěl, že vy jste mluvil o tom, že máme nějaký vlastně ten moment, kdy si jako máme ten svůj úsudek, kdy to vlastně přehodnotíme nějaký objektivity, ale myslím si, že oproti těm zvířatům máme to, že vlastně jsme, jako jak jsme zraněný a vlastně do nás někdo něco nalejvá a my se s tím cítíme znejišťovaný, že vlastně buchneme emočně při každý námhle sebe menší a teď přijde někdo, kdo nám vlastně rozumí a umí nás jako, teď vezmu toho, kdo prostě toho chce zneužít, řekněme. Tak nás začne jakoby ovládat, protože ví přesně, kde jsou ty naše hranice a takže je to vlastně člověk, který je na nějaký duševní cestě, prostě nedošel si nějakýho toho, kdy to bere z toho srdce, ale někde prostě předtím. A tak jenom mi přišlo, že oproti těm zvířatům vlastně my bychom měli mít teda jiný systém, aby jsme se vyvarovali toho, jako nejít, nějak jako se vyhejbat tomu, aby jsme ty lidi emočně jako ovlivňovali a tahali to dohromady. A možná, že to na tom něco je, co říkáte, ale ono to naráží právě na ten problém, který je hlubinej. A v té hlubině skutečně jako naše zvíře je nemocný. A ono to, jako spíš bych se ptal, jak pomoci našemu vnitřnímu zvířeti, aby mohlo být zdravější. Jo? A zase znovu narazíte na to, že to musí být ten instinkt a že tomu instinktu musíme naslouchat. A ten instinkt nám to většinou řekne hned, jo. Já nevím, proč to neslyšíme většinou. Jako my si pak řekneme, ty veď to bylo jasný od začátku. Proč jsem to přestal být schopný vidět, jako jo. Spíš, ale proč? No, protože kdyby to zvíře nebylo tak nemocný, tak ono jako vám to nenechá, jo. Jako nedovolí to vlastně, nedovolí. Ale nemocný zvíře je prostě... Já si myslím, že to je problém jako té civilizace, která došla tak daleko, že my považujeme za normální věci, které normální vůbec nejsou. Jo? Není normální být tady v jedné místnosti s vydechaným vzduchem. Prostě, jo? Ukažte mi, mě by zajímalo jako jeden primitiv, který by jako, jenom by tady jako čuchnul k tomu a rovnou by utek. Prostě, jo? Kde jsou hvězdy, kde je vzduch? Prostě, to by bylo první, co by jako, o čem by mluvil. Ale nám to, já nevím, není to pro nás taky normální, cítíme to, že, jo? Že to je určitě druh nepohodlí, který podstupujeme, abychom třeba mohli společně něco tady jako dělat. Ale ten Indián by to ani, on by to měli, to zvíře by mu to prostě nedovolilo. Jo, takže já vím, že to není odpověď, spíš je to konstatování. Naše vnitřní zvíře prostě nemocný je. Bohužel. A asi teďka hnedka nezboříme města, že jo. A nehodíme auta do šrotu prostě, no. Ale možná bychom mohli jak si přehodnocovat, protože já si myslím, že tak dlouho, jak jsme tuto pitomost prostě tvořili, tak snad ji nebudeme 12 000 let, 15 000 let zase demontovat, jo. Ale věřím tomu, že kdybychom víc, nebo spíš se řeknu takhle, když se začnete soustředit na to, jak uzdravit svoje vnitřní zvíře, nebo alespoň jak se neprohlubovat jeho chorobu, tak věřte tomu, že přijdou velmi zajímavý inspirace a pak jde jenom o to, jestli je budeme schopni zrealizovat. Protože nás to bude stát třeba oběť pohodlí.
jo, nebo oběť jako nějakýho, jako, jak tomu říkají, životní styl nebo životní úroveň, jo, tyhle ty věci, prostě tyhle mantry. Jako. A proto si myslím, že tohle trochu naráží to, co říkáte, jestli mi rozumíte, jo, že zdravý zvíře by tuhle otázku nemuselo vůbec klást, ale nemocný ano. Ano. Vlastně teďka myslím, co jste předtím říkal vy o duši, že někdo ztratil duši, vlastně to prostě říká pán. Tak to mě vlastně děkuje to, že vlastně i ta sebereflexe. Já jsem třeba narážela na to, měla jsem problém, že jsem zase viděla věci jinak a zase naprostá většina tvrdila něco a já tak jsem radši byla sticha a až už jsem došla do takové fáze, že ta frustrace byla tak silná, že jsem prostě to musela říct. A už jsem si pak říkala, je mi jedno, co si kdo myslí. A teď vlastně, jak tam paní mluvila o těch zvířatech, a tak já třeba to vnímám tak, že ty zvířata a lidi, to, co máme společný, je, je duše, vlastně to je nějaký pro mě z mýho pohledu, svým jazykem, že bych to měla říct, kolektivní vědomí. A ta jedinečnost není v té duši, my ani nemůžeme z mýho pohledu ztratit, ale ta jedinečnost je v tom duchu, v různě silném duchu, který buď to už se probere a prosvítí vlastně ten náš dílek toho kolektivního vědomí, a nebo ještě ne prostě, takže jsme úplně zavřený. A pak postupně, když se teda v nás to rozsvítí, tak pak ještě právě tou sebereflexí a opravdu tím poctivým každodenním sebezpytováním teprve ten duch vlastně sílí a zraje, až se postavím opravdu do té své síly a to vidím. A vy jste předtím řekl vlastně, že když ztratil tu duši, tak to by mě zajímalo, jak jste to myslel. Ne, já jsem mluvil, my jsme mluvili o úrovních toho šamana, jo? Jestli všichni jsou, jestli tam mezi nimi je tak nějaká relativita. A já jsem říkal, že jsou určitý typy šamanů, se kterými budete řešit, řekněme, jako kosmetičtější otázky. A pak jsou šamani, se kterými byste třeba už mohli řešit otázku ztráty duše. Jo, a že... Co je ztráta duše? Uděláme někdy asi večer na tohle téma, protože to je... Já si osobně myslím, že ztráta duše jako možná je. Myslím si, že je možný duši ztratit dlouhodobým, vytrvalým trváním na omylu, až toho typu, co, až třeba dojde člověk jako k bludu, na kterým trvá dál a pokračuje, už nevnímá vůbec signály, který mu ta duše třeba může posílat, až o tu duši prostě přijde. No, to mi trošku teď připomíná vlastně to, co jste říkal. Když jsem se teda probudila, tak pak přišlo, protože obrovský poznání, a pak přišla spirituální krize, těžká teda. A tam už jsem opravdu, tam jsem se sebou musela potom hodně bedlivě pracovat, protože najednou jsem, ke mně začaly přicházet nějaký věmy, když jsem si říkala, jako, že jsem Ježíš, nebo jako, opravdu jsem musela sebe zpytovat, co to je, až jsem si vlastně uvědomila, nebo jsem se minimálně tím uklidnila, že každý jsme nějaký archetyp, ano. Přinášíme nějaké poznání, takže tam jsem to musela zpracovat a teprve potom mě to z toho vlastně jakoby teda bludu pustilo a zase bych řekla, že jsem byla jakoby normální, ale vlastně mi to přišlo, že to byl ten duch, to osvícení, to, co, a že není to o tom, že bych ztratila duši, ale že jak to bylo silné to poznání, tak vlastně mi to zblblo tu mysl. No, ale že jsem nestratila duši, ale ztrácela jsem sebe, nebo ztrácela jsem se v tom poznání, který vlastně mě oslovil. No, ale to myslím, že mluvíte o velmi typickém zážitku, stavu, který máme, když se transformujeme. No. Jo, to jsou vlastně starý koncepty, jsou opravdu mrtví, ty nový ještě úplně nežijou a člověk se mezi tím trochu potácí. Dokonce Jung to teda doporučuje lidem, kteří jsou ochotní trochu investovat jako do studia, má nádhernou studii, která se jmenuje Psychologie přenosu. On by člověk si myslel, že se tam bude jako studovat psychologie přenosu a tam je jako materiál je alchymistický opus, který ukazuje jednotlivý fáze integrace duše.
Protože Jung ten jde tak daleko, že říká, že přenos, což je v podstatě projekce, kterou máme právě na někoho jiného, nebo na svět jako takovej, vlastně ukazuje fázi, ve které se nalézáme. A jedna z posledních, asi on jich tam rozlišuje 10, jo, ten alchemista. A ta devátá, myslím, že je nejtrýznivější a zažil jsem už párkrát lidi, kteří tím procházeli, opravdu připomíná ztrátu duše. Dalo by se říct, že ten adept, který poctivě postupuje, skutečně poctivě, dojde až do fáze, kdy ho duše fakt opustí. My bychom metafyzicky mohli říct, že ta duše opravdu odejde do nebe. Prostě odejde. Jo. Já jsem dokonce jednou měl takový sen, nejdřív jsem ho nechápal, ale pak jsem teda zjistil, o čem to bylo. Jel jsem jako na saních, saně byly tažený sobem, seděl jsem tam já, matka a bratr, a jak ty sáně jeli, tak jeli čím dá rychleji. Co? Nejdřív odpadla matka, pak odpadl bratr, já jsem se držel sání, říkal si, dobrý, prostě jako držím se sání, a najednou sob se odrazil a kolmo vyrazil k nebi. Já jsem se furt ještě držel těch sání a pak už bylo jasný, že se prostě neudržím, tak jsem spadnul tam někam na hubu. A sob zmizel prostě. No. Podle mě typický obraz toho, jak ta duše odejde do toho nebe. Prostě, jo. A vím, že mi pak vyprávělo hodně lidí, kteří mají tyhle zážitky, že fakt tady chodíte jako tělo bez duše. Protože jsou v podstatě protiklady, které udržují napětí a životní elán, řeklo by se, v pohybu. Protiklady jsou srovnaný. Najednou to vypadá, že není proč, jako není o co, není kam, není jako kde a kdo. A to je vlastně nejhorší stav, protože tam, jak říkám, ten připomíná ztrátu duše. A ty alchymisti, protože tuto zkušenost měli, tak říkají, to je ten moment, dneska to lidi zažívají v té psychospirituální krizi, to je ten moment, kdy oni říkají, musíme očistit svoji schránu. Jinými slovy, dostat se do úplné přítomnosti. Je to moment, kdy adept láme knihy, zahazuje je, všechno, všechny zkušenosti zahazuje, jsou úplně k ničemu. Všechno, co bylo, co mám jako ty programy, všechno je k ničemu. Jo. Stará zkušenost v nové situaci je velmi, velmi ke škodě. Takže vlastně to pročištění do té úplně naivní, jakoby vyresetované přítomnosti může přilákat a přivolat tu duši a tomu oni říkají vlastně to znovu zrození. Jo? To je ten moment, kdy ta bytost skutečně se rodí a ta transformace je dokončená a je vlastně úspěšná. Ale to není ztráta duše, to může tak vypadat a můžeme to tak i prožívat. Ale skutečná ztráta duše je něco mnohem závažnějšího a já teda nevím, já to tady nechci jako tvrdit, mám takovou hypotézu, že by to mohlo být takovej ten fenomén, kterýmu ty vědci vůbec jako nerozumějí a nevědí, jako proč se to děje. A je to ten moment, kdy najdou ten popel místo toho člověka. Jestli jste se s tím někdy setkali. Je to ve tvaru lidský postavy. Třeba kousek paty zůstane. Jo? Ale jinak je tam popel. Jo? A ty, že jo, konzultovali to s těma lidma, co pálejí ty mrtvoly v těch kremacích. Říkají, takhle v životě není možný spálit jako člověka. Vždycky zůstane něco, co se pak musí ještě rozemlejit, jo? Tvrdý kosti a takovéhle věci. Tohle je jasně jako schoří zevnitř, ten člověk schoří zevnitř. A já jsem pak teda dospěl, teď vám to bude připadat asi velmi naivní, co řeknu, jo? Ale pro mě je vlastně tělo jako něco, co by mohlo být klidně mrtvý. Bez toho ducha, který to oživuje. Problém je ten, že tělo je vlastně jako studená mrtvá věc a duch to je oheň, ale hodně ostrý a hodně intenzivní. A proto mezi nima prostředkuje ta duše, která oba ty pohyby jako zmírňuje. Jo? Ona vlastně jako ten toho ducha, ona jako trošku ochladí, trošku zpomalí. Proto schizofrenici, že jo, který mají tenhle ten problém, tak oni, tam ta duše taky je trochu narušená a ten blesk z toho nebe prostě prásne rovnou a oni se zvednou a dělají věci, o kterých ani nevědí, že je dělají. Jo? To ještě není ztráta duše, ale už je tam ta duše docela ohrožená. Zatímco, když tam opravdu ta duše bychom si představili, že tam fakt není, tak prostě ten duch, jak to říkal Ježíš, kdo je daleko ode mě, je daleko od života. Kdo je blízko mě, je blízko ohni. A ten oheň vleze přímo do toho těla, protože ta duše tam není. Ona to ani nezmírní, ani s tím nic jiného neudělá. A to tělo schoří prostě.
To je teda moje vysvětlení. Úplně naivní, jistě úplně nesmyslný, ale mě uspokojuje. To přijde furt, já nevím, proč se toho držím, prostě se toho držím. Že ta duše, že to je to kolektivní vědomí, od kterého vlastně nás odděluje to tělo a tu jedinečnost, to, co nás odděluje, vlastně rozlišuje od zvířat, je ten duch, ale ta duše vlastně je v podstatě jako oddělená tím jako tělem. A furt mi to tam takhle prostě. Já vám to nenutím, jo. Já vám jenom nabízím jako svůj úhel pohledu, který takhle... Mě to jako uspokojuje, protože moje zkušenost říká, že duše je samozřejmě velmi individuální fenomén, ale nějakým způsobem... Pro mě bylo, jako, jak to říkají ty alchymisti, že oni to zobrazují jako takovou fontánu, z ní jde ten vodotrysk, ten takhle jako vystříkne vlastně a ty kapičky padají zpátky do té vody. A to oni říkají, to je ta duše. Jo, ta kapička jednotlivá, to je ta duše. A ona se pak znovu spojí samozřejmě s tím duchem, jo, s tím původním základem. Ale jako ta individuální zkušenost je v tomto smyslu důležitá, ale zároveň je to relativní, jo, nakolik je to individuální, nakolik je to kolektivní. A taky nakolik, ta, nemyslete si, mezi dušema je velký rozdíl. Jako mezi jednotlivýma dušema. Ne, já si myslím, že já to vidím úplně obráceně. Pro mě duch je vlastně jako síla, kterou bych označil jako ten oheň. Vůbec není osobní, jako v tomhletom smyslu. Nemá nic jako osobního v sobě. Ty osobní aspekty to získává skrze duši. Já myslím, že duch je duch prostě. Jo. Jako na té nejvyšší úrovni. Kdybyste chtěla vědět, co to je vlastně jako ve skutečnosti duch, tak je to ta nejzasší nerozlišenost. Vlastně to už jako v tom tam už mysl ani nemůže, jo, do toho skutečného. No jasně, jasně. Ale ta úplně nejzasší, ta je pro lidskou mysl úplně nepředstavitelná. Já vždycky říkám, představte si to jako mlhu, jako. Mlhu prostě, no. Ještě lepší představa je jako hořící mlha, no. Ani ne keř, ale jak říkám, tohle každý může vnímat jako úplně jako po svým, ale já jsem myslel, že mluvíme o té ztrátě duše. Jo, myslím si, že to je extrémní případ, ale pro mě to je možný a dokonce jsem přesvědčený, že jsou nenápadnější projevy, kterým se dneska říká psychopatie. A to jsou vlastně způsoby, kterým ten regres z té lidské duše vlastně regraduje do duše, já bych řekl, jako dravce. Když pak vidíte jako rozdíl mezi tím, jak to funguje, pokud vnímáte energie, tak můžete vidět, že vlastně existují dva typy bdělosti. Jedna je duchovní bdělost a jedna je bdělost toho psychopata. Ten psychopat přestal pěstovat a možná, že ani k tomu nebyl moc disponovaný. Jo? To je zase ještě jiná otázka. Ale vlastně trochu přestal pěstovat ty lidské věci. Jako je soucítění, jo? Jako je srdečnost. On se soustředí na určitý druh utilitarity, jako ten krokodýl. Ten čeká na kořist. A takhle tímto typem pozornosti, protože samozřejmě ono je na tom zajímavé, že to je neobyčejně efektivní. V lidském světě, pokud máte zkušenosti s psychopatama, tak zjistíte, že ten psychopat minimálně o kroky vždycky před váma, protože úplně v pohodě dělá věci, které by vás ani nenapadly. A on vám řekne, no, to je tvoje blbost. To je tvé slabost, jako. To nevíš, jako, že tam musíš být první. A tím odumírají ty jemnější lidský úrovně té duše. Vlastně ta a on vám taky bude říkat, duchovní bdělost, kamaráde. Chybu cítím, vole, na 100 kilometrů, vole. Na 100 kilometrů. Říkal mi jeden, já když pošlu pro dítě někomu hejno démonů, vole, tak ho to zbudí o půlnoci. Jo? A jasně, že tomu věřil prostě chlapík, jo? Naprosto o tom byl přesvědčený. A co já vím, třeba ho to fakt někoho zbudí, já to mě ani tolik nezajímá. Spíš mluvím o tom, že to postupné vyhasínání těch jemnějších lidských úrovní vede k tomu, že v podstatě ta duše regraduje a vy pak si myslíte, že mluvíte s člověkem, ale tam je zvíře. Normálně zvíře, prostě dravec. Který čeká na chybu v pohybu, na chybu v mimikrech a okamžitě útočí. Že to je pro něj slabost. Jo? Na tom je konec konců postavená celá manipulace na této planetě momentálně. Proč myslíte, že tolik psychopatů, že dneska, když se podíváte na lidi, kteří ovládají jako veřejný prostor, tak mi tam ukažte jednoho, který není psychopat, jo? Abych teda nemusel být adresnej.
Adresně bych klidně, by mě zajímal ten, který není. Jo, protože pro mě apriorně, tam jako já už tomu ani nevěnuju pozornost, jo, poněvadž to je jako zjejmý. A já si myslím, že když ty lidi takhle postupujou a opravdu se jim to daří, že postupně odumírají frekvence, které činí lidskou bytost lidskou bytostí. A myslím si, že to může pokračovat dál až do úrovně ztráty duše a nemusí se to projevit tak, že mu schoří tělo. Vůbec ne. Může se to projevit tak, že prostě už to není člověk. Prostě není. No, tak oni jsou taky, že jo, důležitý vlastně v rámci... O tom nemluvím. Já myslím, že mluvíme o ztrátě duše. Jo. V pořád to, já neříkám, že by to tak nemělo být. Jo, já to čistě jako, jak si konstatuju, že toto je ten proces, jo, protože když jako člověk pracuje jako psycholog, tak musí odhodit spoustu jako morálních předsudků. Prostě mě zajímá, jak ty věci fungujou. Jako když automechanik prostě dostane motor, tak řekne, helejte se tu brzdu trošku míň, jo. Normální člověk si jede brzdu za 30 tisíc, jo, vy to máte za 5 tisíc. Trošku se nad tím zamyslete, co s tou brzdou děláte, jo. To vám řekne automechanik, no tak ten psycholog taky vám řekne, helejte se, jestli chcete si trošku duše ponechat, odejděte z téhle funkce. Třeba, jo, pokud by vůbec taková debata jaksi mohla nastat, jo. Ale já jsem chtěl jenom srovnat ty dva typy bdělosti, jo. Tak ten typ psychopatický bdělosti je skutečně takovejhle a řekl bych, že udržuje toho člověka v napětí, jo. To je to nakonec to jediné, co ho dostane k tomu terapeutovi, jo. Mi říkají ty kolegové, hele, první z něj musí sundat sako, ještě lepší boty. To on nechce sundat, ale když se ti povede, aby si sundal boty, napůl máš vyhráno, jo. To už z něj zase znovu dělá trochu toho člověka. Zatímco duchovní bdělost může někomu připadat, že to bdělost vůbec není, poněvadž to je uvolněnost a pohoda. To je duchovní bdělost. Ta vůbec není o napětí. Ta vůbec není o tom, jakože člověk jako zoufale hledá jako co jako. Podle mě duchovní bdělost pramení z té zkušenosti, že pokud chci, aby Bůh byl přátelský, tak hold prostě budu taky přátelský, že jo. A pak nemusím očekávat, že prostě je tam něco, co mě nastavená noha, že jo, která čeká na tu chybu. Pardon? No, možná, že ty to takhle, já jsem to myslel, že ten, co schoří v tom smyslu té určité zabedněnosti, je daleko poctivější, protože prostě pěstuje černou magii. Jo, tenhle ten, já jsem o tom, já to nechci tady jaksi jako tvrdit, jo, ale mám kamaráda, který se na tohle ptal toho stvořitele, právě přesně na tento, jaksi, protože pamatuju si, že když jsem o tom mluvil poprvé na nějaký přednášce, tak ty lidi byli zděšený a říkali, počkejte, chcete říct, že spása není určená každému? Já jsem říkal, hejte se, jako to si rozhodněte sami, ale jako já vám jenom říkám, že každý, který vypadá zvenku jako člověk, člověk být nemusí. Ve skutečnosti už to dávno není člověk. Jenom tak vypadá. A ten můj kamarád, tomu to vrtalo hlavou, tak se zeptal nahoru toho stvořitele a ten mu řekl věci, které jsou ještě mnohem horší. Řekl mu, přesně tak to je. Pojmenoval tyhle ty dva typy té bdělosti a pak řekl, oni tyhle ty, co tímto způsobem přicházejí o duši. Oni ve skrytu, totiž, proč se to děje, že? Myslím, že se tomu říká bohorovnost. To jsou ti, kteří se k Bohu modlí, aby jim odpustil to, kvůli čemu oni budou kamenovat jiný lidi. To je bohorovnost. Já můžu, ty ne. Jo, to je vlastně to, na co vy jste narazila. Ale ten stvořitel říkal, ono to jde až tak daleko, že se tím vytvořil prostor takový jako, jak tomu říkal Freud, to vytěsnění, jo? Toho, ale jinýho typu vytěsnění, že tyhle ty lidi si pěstujou iluzi, že to pak někomu vysvětlej. Potom, tam bude ta instance, tam on jako přijde a řekne, hejte se, teď si to vysvětl. Víte, jak to měli Egypťani? Egypťani ty v této době došli do fáze, kdy se učili zaříkávání, že po té smrti se naučili jména těch bohů a říkali, já vím, jak ty se jmenuješ, proto já ti řeknu, jak to bude. S tím umírali, tomu fakt věřili, jo, že tím zaříkáváním jako zmáknou prostě tam tu sílu. Jo.
tak tyhle ty zase si myslej, že to někomu vysvětlej. A ten stvořitel říkal, on tam nebude nikdo. Tam zůstanou sami se sebou. A já bych řekl, že snažím se to jako přiblížit, abychom si dovedli představit, co to může být ta ztráta té duše. Jaksi prakticky. Jo? I když nemyslete si, že já bych si to nějak přál, a já to těm lidem taky nepřeju. Ale prostě já si myslím, že v tomhle smyslu si každý o osudu své duše rozhoduje zcela samostatně. To je prostě každýho věc. Jak si on, jak on nakládá se svojí duší. A jestli jako si ji váží, jestli ji naslouchá, jestli ji ctí, anebo jestli tak trochu jako mu spíš překáží, že jo? Máš klade nepříjemné otázky po smyslu a tak dále. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte pocit, že když už se tohle stane, že ta duše odejde, takže to jako je nevratný? To já nevím, no. Vím, že poslední, kdo se pokoušel na tuhle otázku odpovídat, byl Goethe ve své knize Faust. A jeho odpověď je optimistická. On tam vlastně asi upozorňuje na věci, které lidstvo ví už dlouho, že tam dojde k takovému jako resetu. A on přímo říká, oni, že jo, já jsem si vždycky říkal, proč tam ta díra je v tom stropě, že jo. To, každý mu to vrtá hlavou, jako proč ve Faustově domě díra, kterou ho odnes ďábel, je jako ve stropě. A ten Goethe to popisuje tak, že v určitý moment ten Faustus, on chce furt víc a víc, jo. To je jako jeho základní vlastně jakoby princip. Pošle někoho, pak má dojem, že poslední, co by ještě potřeboval, je taková lavička, na který sedí ten Filemon s tou Baucis, kterým zase Bůh slíbil, že umřou společně, že jo, poněvadž ty zase byly dost jako v pohodě. A ten Faustus chce tu lavičku, aby z té lavičky se mohl kochat, co všecko mu patří. A zrovna jsou tam tyhle ty dva staříčkové, a on tam někoho pošle, myslím toho Mefista, ať to s nima vyřeší, že chce tu lavičku, že jo. Mephisto celkem už je rozjetej, taky nějak rovnou zamorduje. I ten Faustus říká, a zase se jim splní ten sen, oni měli to přání, ať umřou společně, že jo? Takže v zásadě prozřetelnost jako zafungovala dobře. Ten Faustus je z toho trošku rozpačitej, ale přesto jako situaci přijímá a v tu chvíli už se teda uvolňuje ten zánik jeho, že jo? Právě ta, co my považujeme za tu ztrátu duše. To znamená, že přicházejí tři nějaký, myslím, že to je smrt, bída, a nemoc, nebo co, on jim říká, dary jste mi přinesli dary, jo, tak pojďte mi ty dary tady jako předat, jo, teď ta jednoho zamorduje, ta druhá ho nějak prostě rozpáře, já nevím co všechno, prostě ho zabijou. A on tam pak leží mrtvej v tom těle a nechce se mu ven moc, poněvadž tam okolo jsou ty ďáblové, se kterýma je podepsaný ten kontrakt a ty si přišli pro tu duši, že jo. A ten Goethe má velmi zajímavý obraz, kdy z nebe se snáší andělé, šířej lásku, sypou růže a volají hosana. A ty ďáblové řeknou, fuj, to je strašný. Tohle se nedá vydržet. A utečou. Takže ty andělé tu duši vemou a odnesou ji do toho nebe. Jo. A ten hospodin říká, on se tady probudí jako nemluvně. On si nebude nic pamatovat z toho, co udělal tam. A ta, kterou on jako první zlikvidoval, což je ta Markétka, ta mu tady bude průvodkyní. Ona ho bude zasvěcovat do tajemství existence. Takže ta odpověď je vlastně docela dost optimistická a v tomhle smyslu navazuje na tradiční představu lidí, že když se ten život úplně nepovede, tak ta integrita prostě normálně zmizí. Jakoby rozpustí se v tom pléromatu a znovu zůstane teda ta jiskra a to je ten duch. To je ten duch a ten se vrací zpátky. Bere na sebe jaksi a zase si to nepamatuje, že jo. Takže toto je, jak si řekněme, odpověď toho nevědomí, jo, na tuhle tu otázku. Je spíš optimistická, no. Možná, že tam ten, co tam bude v tom prostoru toho zapomnění, prostě jenom pár věčností si počká, probere to sám se sebou, jestli to všechno bylo jako tak, jak vlastně chtěl a myslel, a pak bude třeba připravený. Já nevím. Přiznám se, že mi to ani nezajímá. Protože já spíš pracuju na tom, aby už teď tady abych to uviděl a aby mě to fakt nezajímalo. No, proto jsem řekl, že já žádného falešného proroka vám doporučit nemůžu. Já jenom vím, když mi někdo pošle někde odkaz,
ten je úžasný. A já si to, na to kliknu, koukám na to 5 minut a pak to vypnu. Ani nevím, jak se ten člověk jmenuje. Mě to prostě nezajímá. Vidím jako třeba někoho, kdo z mýho pohledu má poměrně velký problém a v té auře je to jasně napsaný. Mě k tomu ještě napadá. Vlastně je to taková myšlenka, která tady jsme rezonovali celou dobu, tak jsem jí ráda řekla. A je to jakoby... že často podle mě mají lidi tendenci, nebo máme jako lidi tendenci hledat tu odpověď v těch prorocích, místo toho, abychom se ptali, co nám ta jejich odpověď, jaká je naše odpověď v těch jejich odpovědích, jak to k nám promlouvá. A často tím pádem člověk ztrácí tu, to spojení sám se sebou. Přijde mi, že je to hrozně důležité se na to soustředit a nestratit. Jo, děkuju. A mě jste teda nevím ani proč, ale asociačně jste mi připomněla jeden takový výrok, který u Junga se mi moc líbil, když on právě říká, že každý není hned určený k tomu, aby bojoval se samotným ďáblem. A že je dobrý tohle vědět. Že často stačí zvládnout svůj vlastní stín. Často integrovat svůj vlastní stín je možná mnohem víc. Možná radši bojem s tím ďáblem, než aby jsme si uklidili ve vlastní kuchyni. Anebo v ložnici. Možná, že je to jako užitečnější. A pak jsem chtěl říct ještě jeden příklad. Pro mě totiž prorok, jo. Možná, že se člověk o něm často ani nedozví, protože pro mě skutečný prorok se ani tak neobrací k těm lidem, ale právě k tomu duchu. To je pro mě prorok. Jo, jak oni, když, já vím, že když někdo kritizoval toho Junga, tak říkal, no on nejdřív léčil lidi, že jo. Pak začal léčit národy, pak teda chvíli léčil lidstvo a pak teda se vrhl na terapii Boha. A oni to viděli jako kritiku a já si myslím, že tam někde pro mě on je tím prorokem. Jako má tu kvalitu toho proroka, že se obrací do toho nevědomí a tam vlastně jak si vede, tam začíná ten dialog, jako reálný a skutečný. Jo? A pro mě vlastně v tomhle nejzajímavější je ten Geronimo, ten příběh určitě je celkem dobře známý, ale je tam ten moment nesmírně zajímavý, kdy Apač, když umíral, tak zpíval tu píseň, že jo? Umíral, žil jsem dobře, žil jsem nejlíp, jak jsem uměl a příště budu žít líp. To byla typická jaksi píseň, kterou Apač opouštěl tento svět. A když umíral Geronimo, čekám na změnu. To je pro mě ten rozdíl. Jo, to je ten prorok. Čekám na změnu. Dal jsem ti všechno. Dal jsem úplně všechno. Tak ukaž. Jestli to mělo nějaký smysl. Jo. A to je pro mě vlastně to zajímavé, jo? Proto bych řekl, že jeden z nejzajímavějších momentů toho Matrixu je ten moment, kdy ten Neo mluví s tím, tam něčím, nevím, co to je, a říká mu, jeden program se ti utrh jako ze řetězu. Že, jo? Že on vlastně poskytuje tu zpětnou vazbu tomu duchu a skrze něj ten duch si může říct, sakryš, jako, možná fakt jako už nastal ten čas. Jo? Proč si myslíte, že se děje teďka jako transformace? Protože určitý druh neúnosnosti té situace formou modlitby. Miliony a miliardy duší posílají permanentně do toho prostoru. I jenom v otázce sakra, jako, kde je kurva ten smysl? To úplně stačí. Tam se to nasčítává. Jo, a vidíte sami, že ten duch na to reaguje. Jo. Jako dějou se věci, které by podle mě před 10, 15, 20 lety byly nemyslitelné. A dneska to vypadá jako celkem, aha, a on je to začátek. Tak jo? Můžu se ještě zeptat poslední otázku, jak jste předtím mluvil o té, nebo poslední, že to já nebyl. Já doufám, že já bych navrhoval, aby byla poslední. Já jsem měla asi moc prostoru, proto jsem to řekla, ale jak jste mluvil o té knize Psychologie přenosu, a tuším, že jste to zmiňoval v té souvislosti, že ta nějaká ta devátá, ten devátý stupeň, ta jakási, když to řeknu svýma slovama, falešná ztráta, pocit falešný pocit ztráty duše. Ano, působí to jako ztráta duše. Jaký je smysl tady té fáze? No, ten je právě v tom, že ta duše musí odejít do těch skutečně nebeských sfér. A tam, jako tam se napije tý čistý rosy. Ale ten člověk se tak vůbec necítí v ten moment. Ne. Ten se cítí úplně jako, že fakt i může věřit tomu, že ji ztratil. Ano. A proč je to takhle? Já nevím, no. Možná, že to je určitý druh jako způsobu, jak získat větší jistotu v tom, jak se člověk skutečně rozhoduje.
Protože je mnoho lidí, kteří v tuto chvíli můžou právě sahnout té magii. Magii? No. Černý. Nějaký prostě. Místo toho, aby vyčistili to srdce, místo toho, aby vstoupili do té přítomnosti, místo toho, aby se zbavili těch konceptů, tak si přečtou dobrý návod, jak to jako vyřešit. A uvěří tomu. Jo, vlastně proto o tom mluvíme. Jo, chytnou se do té pasti. Relativně jako svůdného návodu, jak tu duši teda jako přesvědčit. A já se třeba pamatuju, že jsem měl ve svém životě jedno období, kdy jsem si říkal, to je vlastně strašný. Člověk se naučí tak dobře tu manipulaci, že přesně dostane to, co chce. Vždycky. A říkal jsem si, ty vajdyť, je to tak jako nezajímavý. Co kdybych se to odnaučil? A jako nechal přicházet věci, které přijdou sami. Jo, proto jako i když jsem v blbých situacích, tak si vždycky říkám, ne, jako já si počkám, jak tohle bude. Protože je pro mě lepší, když jako ta druhá strana si řekne, hele, možná jsme to přehnali. Možná jsme to přehnali. Než aby někdo jako tady čaroval prostě něco, co já vím, co. Jestli mi rozumíte, jo. Proto to devátý, to je to fakt jako těžká zkouška. Já bych řekl, že je jedna z nejtěžších, jo. Protože jinak, a proto taky nemůže bez ní přijít to znovuzrození. Bez toho, aby ten člověk úplně nepročistil jako svoji nádobu, jak tomu říct, formu, koncept, jo, ten postoj, přístup. Ale ta duše se umí vrátit a udělá to ráda. Ono vlastně mě to připomíná tu fázi mojí, a možná to jenom říkáme jinými slovy, ale kdy jsem vlastně, možná to je ono to, co myslíte, ta ztráta duše, já jsem úplně vlastně ztratila najednou kontakt se sebou a s tím vedením. A vlastně jsem byla nucená prostě jednat jenom tak, jak to v ten okamžik nějak jsem udělala. A zpětně si vlastně sama sebe můžu vážit právě proto, jak jsem se chovala. I bez toho, že jsem neměla jsem ten okamžik vedení, prostě jsem jenom jednala jako zvířátko pudově. A dneska zpětně si ale vidím, co jsem dělala, jak jsem jednala a tím vlastně najednou se cítím silná, protože si sama sebe můžu vážit. Přesně tak. Já jsem chtěl jenom říct k tomuhle tomu, jo. Jako nevím, jestli tím úplně skončíme, přemýšlím o nějakým vtipu, který by to trochu odlehčil. Ale myslím si, že největší problém právě evropské kultury, nebo spíš té civilizace, spočívá v tom, že kdysi někde v minulosti, my jsme přesně došli do této fáze, kdy vlastně to duchovní vedení, který jaksi toho pračlověka ještě velmi dobře vedlo, usoudilo, že jsme dostatečně zralí na to, aby ty ruce od nás jako odtahly a právě nechali nás bejt. Jo? Jste dost zralí na to, abyste svoje otázky a problémy řešili sami. A mám podezření, že naše reakce byla hajzl. Zrada. A na zradu, pokud vím, se odpovídá tak, jako jsme odpověděli my. Jako, zajistíme se, aby podruhý jako nás tohle už nezaskočilo. Jo? A já si nemyslím, že to je opravdu to nejmoudřejší, co jsme mohli udělat. Jo? Dokonce ta ženská, která mluví o těch zradách, jakožto o hlubokým duchovním zranění, tak říká, že každý to zranění se maskuje. Maskuje se tvarem těla. A zajímavé je, že zrada se maskuje ideálem evropské krásy. Chlap široký ramena, pekáč buchet, prostě dobrý svaly, ženská v 90, 60, 90, prostě jako. To je maskování zrady. Jo, takže jako takhle to vnímám já, jo, že ten náš problém, před kterým stojíme, já nechci takhle kousek zjednodušovat, a na té velmi hluboké úrovni vlastně naše odpověď nebyla, budeme dospělejší bytosti. Protože k tomu jsme byli vyzváni. Naše odpověď byla, tak počkej, vole. Si vyřídíme. Jo. A mám dojem, že teda 15 000 let jsme zkoušeli tuhle tu blbost a možná, že jsme dospěli do fáze, kdyby jsme teda mohli si říct, hele, nebyla to fakt výzva k tomu partnerství? Nebyla to fakt výzva k té dospělejší odpovědi, jo? Dneska už to možná chápeme líp, jako po té, co jsme tu chybu dobře procvičili. Dalo by se vlastně to shrnout, takže my vlastně máme největší strach z toho ticha mezi tím nádechem a výdechem, jakoby z toho prostoru
Protože mi tam k tomu skáče, že je vlastně krásný, že v téhle době jako se hodně těší lidi tomu, že právě zkouší ty různý typy toho dýchání, kde právě v tomhle tom jako ponoru mezi nádechem a výdechem se člověk jako vlastně uzdravuje na všech rovinách. Hmm. Že je to taková zkušenost, jak vlastně zjistit, že to není nebezpečný, že naopak se jako v tom člověk uzdravuje a může právě růst. No a já si to pro sebe zjednodušuju tak, jak jsem řekl, že vlastně pokud bych očekával, nebo pokud mohu očekávat, že vesmír se bude chovat přátelsky, tak mně nezbývá nic jiného, než se chovat přátelsky. Mně to přijde, je to vlastně podobné k tomu, o čem vy mluvíte, jo? Že když teda člověk už jako skutečně hledá něco v sobě, čím by chtěl odpovědět na ten vesmír, tak si myslím, že tohle jako mě to dává smysl. A i vidím, že to docela funguje. Jako i v rodině, i v tom širším kruhu a nějak to vlastně jako by je v tom něco léčivého. Co vám funguje na to, že se vám zdají takový sny, který tak často popisujete? To fakt nevím. Ta otázka zní, jako jestli má třeba nějaké doporučení, co by člověk před tím spaním mohl, nebo jak na o tom přemýšle? Myslím si, že nejvíc funguje to, že prostě tomu věnujete pozornost. Jo, protože pozornost funguje tak, že to, čemu pozornost věnujete, to je jako když zalejváte kytku. Takže když něčemu budete věnovat pozornost, tak ono to už si k vám cestu najde, jo? Protože tím to posilujete vlastně. Takhle podle mě to fakt úplně jednoduchý. No. Jasně, že jsou lidi třeba disponovanější. Jo? Já si pamatuju, že jednou mě zavolal takovej známý a říkal, hele přijď, rád bych ti pustil nějakou muziku. Jo? Jsem si říkal, to je muziku, no tak a jak, proč ne? Přijel jsem tam a on začal vykládat nějaký věci úplně jiný. Já jsem mu říkal, nezlob se, já zase jako nemám tolik času. Jo. Jako, chtěl jsem mi pustit nějakou muziku. Jsem to nechtěl říkat do telefonu. Já tady mám houbičky, už to žvejkám to čtvrtý den a nic. Třeba mi pomůžeš. Říkám, houbičky, to jsem v životě neskoušel. Jako. A pak jsme to teda, jako musím říct, že to pro mě zajímavý bylo, protože jsem si říkal, protože něco jsem teda sežvejk a najednou koukám. Já přesně, a ten vnitřní nějaký to čemu právě věnuju tu pozornost, jo, mi řeklo, hele, to je dobrý, to stačí, jo, nemusíš nějak zbytečně toho žvejkat. A koukám, on tam měl takový, protože to bylo ve studiu, měl tam takový desky, jakoby, který tlumějí ten zvuk. A já jsem tak na to koukal a říkal jsem mu, ty vole, tady jako jsou ký čtverečky. A to je normálně namalovaný. Ono to tady není. A on na to kouká a říká, no jo, ty vole, tady jsou ký čtverečky jenom. A najednou místo některých čtverečků tam byly jenom takový černý, jenom černá. Jako když na obrazovce najednou je černá. Říkám, a mají to ještě blbě namalovaný, to je normálně, se jim to tady vylamuje. Jako. A on to uviděl, jo, on to prostě uviděl a pak to nemám cenu líčit celý, jako to, ale zajímavý to teda bylo, protože vím, že když jsem pak sešel nějak vyčůrat, tak jsem takhle byl asi 2 metry nad tím tělem a koukám, taková houbovitá hmota, ze který něco vytejká, takový záchvat smíchu jsem z toho měl a říkal jsem si, tomu musím říct, to je fakt jako vtipný a přijdu do té místnosti, kde on seděl, tam byl grizzly, jako jo. Ale ne, že jako vypadal jako grizzly, normálně tam seděl grizzly, koukal na mě grizzly, jo. Jsem si říkal, ty, ale kouknu na svoje ruce a jedna byla normální lidská ruka a druhá byla chlupatá, takhle drápy, jako jdu si říkal, ty, a co to jako je? To byla fakt velká jízda. A pak bylo zajímavé, ještě bylo teda výborný, jestli to je vůbec to ani nevím, jestli tohle nevím, aby to nebyla propagace drog, že jo. Pak jsem si říkal, to už nepojedu v noci domů, jsem tam nějak jako promeditoval tu noc. A druhý den, a měl jsem otázku morální, protože já jsem druhý den měl jako učit ve škole, jo. Muzikoterapii. Ono to bylo někde na Štorsmajeráku, jak jsem si říkal, no nic, tak já prostě ráno smysl pro povinnost, že jo. Pojedu do té školy, vymyslel jsem si to, sednu si tam, mají tam to piano, tak něco si zaimprovizujem a rozvinem debatu a uvidíme. Teď jsem jako šel na tu, jo, tam byla nějaká křižovatka, tam svítil červený panáček, bylo asi 7 hodin ráno. A on svítil tak dlouho, že tam, tady už stálo 50 lidí, tamhle jich stálo 50, všichni strašně nasraný, jako. Úplně jsem viděl to peklo, jak když se ty čerti jako vylejzají takhle z toho chodníku úplně. Jo.
A říkám, že šmbare, a co tohle to je? Pak jsem teda jel tramvají naštěstí, jenže tam zase byl nějaký kluk. Normálně bych si říkal, tady jeden kluk jako balí nějaký dvě holky, že jo? Teď jsem viděl. Bože, co tohle je za nešťastného člověka, prostě, co se mu to stalo, jako, kdo mu takhle ublížil, jako. Pak jsem přišel do té školy, jdu po té chodbě, potkal jsem ředitele. Ředitel jako o hlavu větší než já, takhle jako, ne, to už to mělo takový, jako, už to mělo kontury docela lepší, ale jako já takhle procházím kolem toho ředitele a prostě se najednou cítím za sebou něco, otočím se a ředitel stál a takhle koukal, prostě nemám. Nevím, co ze mě vyzařovalo, jako no. Pak jsem přišel do té třídy, to jsem měl jako připravený, že tam sednu za to piano, říkal jsem, hejte se, začneme nějakou improvizací, něco jsem tam na piano preludoval a slyším, jak tam, oni takhle se úplně stáhli k té zadní zdi. A slyším, jak někdo říká, už mu stříklo. Já si říkal, a to máte za smysl pro povinnost, jo? Ale proč to říkám, jo? Potom já jsem o několik dní později zvolám tomu chlapíkovi a říkám mu, tak co, už ti to jako funguje? A on, ty jo, jsem tygr, vole, chodím tady po štyrech. Někdy stačí jenom prostě jako najít tu skulinu. A vidíte, jak se vám nemuseli vyprávět ani vtipy. Tak moc krát děkuju, přeju všem, ať jak si ve svém životě mají přesně tolik falešných proroků, kolik potřebujou. Mějte se krásně. Naschledanou.